Krásný dobrý den, zdravím všichni posluchače svobodného vysílače, od mikrofonu vás zdraví Jaroslav Grýmal ze studia Poděbrady. Tak, dnešní vysílání je opět takové náhradní, by se dalo říct, protože bohužel Ramona Sringland dnes se nemohla zúčastnit. Omluvila se jak na svém Facebooku, tak kdo by neměl Facebook, tak se omlouvám, tak to za ní přímo do éteru. Vysílání jsme přesunuli na jiný termín, takže tímto všechny zdraví a omlouvá se, že bohužel dneska není možné vysílati. Takže já jsem si připravil náhradní termín, nebo náhradní program, takhle, a samozřejmě doufám, že to bude nějakým způsobem přínosný, jelikož jsem to věděl od rána, tak jsem měl trošičku čas se na to malinko připravit, tak snad to bude mít hlavu a patu nějakým způsobem. Takže to asi tak. Na začátek určitě hodně lidí mi psalo, tak bych rád zmínil, že Zdenda Pícl bude pokračovat teda pravidelně. Domluvili jsme se s ním, že uděláme aspoň ten sedmičakrový systém, že se teda projede všech těch sedm čaker jednotlivě, protože jste hodně psali, že byste ho chtěli, aby jsme se tomuhle takhle povinovali trošku víc, tak to je taky domluvené. To bude tuším od nového roku, jestli nějakýho 8. 12. nějak tak, takže hned po novém roce najedeme a projdeme s ním všech sedm čaker. Takže na to se určitě můžete těšit. Tak potom další novinka, kterou bych rád zmínil, tak to je, že mám konečně hotové webové stránky, takže pokud by někdo měl zájem nějakým způsobem se blíže seznámit třeba s mojí činností, jako ať už terapeutickou nebo léčitelskou, tak si můžete mrknout na skutečný-život.cz, bez diakritiky skutečný-život.cz. Zatím jsem ve vyhledávači někde nějakým, asi nějaký druhý stránce nebo tak, nebo třetí, kde jsem nová doména, takže budete muset trošku chvilinku asi hledat, popřípadě mi ještě tak můžete poslat zprávu, já vám rád poskytnu link a přepošlu vám vlastně, kde si to můžete najít. Je tam pro takový krátký, v takovém jakoby začátku v té stránce domácí, takový krátký povídání o mně, opravdu kratoulinký, potom tam je vlastně rozdělený do určitých sekcí, kde je, ať ceník mojí jakoby práce, tak videogalerie, kam jsem vybral záměrně asi 5 vysílání ze svobodního vysílače právě Skutečný život, co jsem měl solo, ať už právě konkrétně dopodrobna ohledně mojí práce, kde si to můžete jakoby, kdyby někomu nestačilo tady to krátký psaní a neslyšel eventuálně třeba moje pořady konkrétně na mojí práci jako takovou, tak tam si je můžete přeposlechnout, dal by se říct. Pak tam je sekce kalendář akcí, kam budu dodávat určitě nějaké věci ohledně jak už svobodného vysílače, tak nějakých mých přednášek nebo nějakých zajímavých akcí, eventuálně třeba Krištofa, kolegů nebo takhle, tak aby vám neuniklo něco zajímavého, nebo co třeba já budu považovat za zajímavé a co by bylo škoda, kdyby vám uteklo, tak to tam budu rozhodně dodávat taky. Pak v sekci doporučuju, tam mám odkaz zatím na Krištofa Kouckýho, jeho stránky Chrám obrody, na kolegu Ondřeje Brože, na jeho stránku Iluminace, na Příznaky transformace a vy, a svobodný vysílač samozřejmě jak jinak. Budu ještě eventuálně potom doplňovat s tím, že bych se asi domluvil s jistýma třeba webama, který já s nima eventuálně souhlasím s tím, co oni píšou nebo předkládají, jestli by taky měli zájem, abych jakoby odprezentoval tímhle způsobem. A pak je tam samozřejmě sekce kontakt, kde se dozvíte, jak mě eventuálně kontaktovat, všechny možné způsoby. A dále je tam klasický jakoby podpora pro činnost, protože od nového roku doufám, že už se to stihne, tak od začátku nového roku, možná od půlky, možná od února uvidíme, budu se snažit co nejdřív, už budu točit videa právě na YouTube, na svůj YouTubeový kanál, který se taky jmenuje Skutečný život, kam se můžete mrknout, zatím tam mám pouze vysílání ze svobodného vysílače, ale budou tam, novinkou tam bude, že vlastně videa, co tam budu vkládat, budou vlastně video, tudíž tam budu vidět já, i když nevím, jestli vás to nějak obohatí nebo ne. Nicméně bude to zase nějaký určitý posun. S tím souvisí, že když už budu technicky připravený takhle na nějaký nový vlastně natáčení videí a takhle, tak bych začal vysílat i vysílání právě na svobodný vysílači formou videa, jako to třeba znáte od Pavla Hlávky ze studia Plzeň. Takže to je měla být další novinka. Do ledilu jsou už v podstatě jenom detaily, bohužel jsem zjistil, že asi počítač mi na to nebude stačit, takže Pavel slíbil, že dá dohromady nějaký výkonnější, který by mi tohle utáhl, abych to mohl vysílat takhle. Plátno vlastně už je objednané, jenom se čeká, aby bylo na cestě, aby bylo za mnou nějaký rozumný pozadí, eventuálně se mohli jak do vysílání právě vkládat nějaký obrázky, různé fotky a takovýhle věci, a aby tady jste nekoukali za mnou na obejvák, ale bylo se tam nějaký pozadí, já nevím, co já vím, strom, les, prales, něco podobného.
a je tam právě na těchto stránkách podpora mojí činnosti, jak už to je klasicky asi na podobných stránkách, tak se může poslat nějaký finanční drobný příspěvek eventuálně, ať už na ten vysílací čas, protože sám si vůbec neumím představit, co to bude obnášet, jelikož vím, že Ondra třeba, a to je opravdu proti mě technický expert, s tím sám tráví třeba kolikrát 4-5 hodin úpravu toho videa, aby to mělo nějakou hlavu a patu a nějak to slušně vypadalo, tak to beru jako obrovskou výzvu. Nicméně například třeba i v regresi a vlastně v numerologii a nějaký práci mi bylo řečeno, že do rádia super, ale že spíš bych se hodil jakoby talentově v úvozovkách na kameru, takže jsem sám zvědavý, co z toho bude. Snad to nebude nějaký trapas a bude to vypadat nějak rozumně. Takže tohle jsou věci ohledně stránek mých, ještě jednou skutečný-život.cz, kde si můžete mrknout trošku podrobněji na mě. Tak Ramonku jsem omluvil, z Dendu jsem řekl, že bude, to bylo asi takový, potom ještě možná na začátek měl jsem, abych zodpověděl otázky nějaký posluchači, posluchač mi psal, jestli bych se mohl vyjádřit ohledně Bitcoinu, takových těch vůbec kryptoměn a elektroměn a buchví od toho všeho. Já se v tom vůbec nevyznám, vůbec se v tom jakoby nepohybuju, nikdy jsem to nepoužíval. Ani neznám moc lidí, kteří to používají, nebo pokud jo, tak jsem se o to nikdy moc nezajímal. Nicméně můj názor na to samozřejmě nějaký jakoby pocitový je, a to je v úrovni toho, že já to vůbec nepředpokládám za něco, co by prostě mohlo být dobrý. V momentální situaci to nevidím jako nějakou alternativu finančnímu systému jako takovýmu. A hlavně se dá zjistit ohledně třeba dark webu nebo deep webu, pokud o tom máte nějaké informace, co to je vůbec zač, což je dejme tomu třeba klasický web se říká, že je kolem třeba 15-20%. Jo? Teď jenom tak jako střílím, ale tuším, že to byly takovýhle čísla, že je klasický web, na který prostě hledáme my všichni a zbyly nějakých 70-80% nebo jaký hrozný číslo, je opravdu deep web nebo dark web přímo, kde ani nedoporučuju se vůbec jako koukat. Já jsem se tam mrknul, vím, o co tam jde, je to dost šílený, dá se to najít určitě v archivu, protože tam na to měl, tuším, pořád Martin Marcikán, kolega, a ještě nějaký, myslím, že 2-3 pořady na Svobodném vysílači byly přímo na tohle téma. Nebo si můžete zadat na YouTube přímo právě Dark Web a je tam spoustu takových zajímavých pořadů o tom. A tam právě tyhle ty elektronické měny vlastně fungují, aby byly nedohledatelné. A je to vlastně princip toho, jak se dá platit. Samozřejmě velká část je tam na internetu toho jakoby podvodní ty stránky. Některé stránky jsou tam fakt úplně šílený, opravdu si tam můžete najmout vraha, koupit zbraně, drogy, nechat někoho na zakázku uníst, pak se přes webku koukat, tak ho mučej a podobné šílenosti. Vím, že spoustu tam toho samozřejmě bude fejkovýho a podvodního, jenom jak z lidí vytáhnout právě nějaký finance, ale věřím, že bohužel spousta tam toho bude i dost realistického. Je tam samozřejmě úplně šílená hromada nějakého dětského porna nebo takhle. Takže nedoporučuju tam chodit, určitě je to dost sledovaný, jak ať už biskou, tak buchvíkem, že tam vůbec někdo leze. Ale myslím, že tohle je velká část, která je právě financovaná tímto způsobem a elektronickou měnu. Prostě já ze svého pohledu nevnímám jako něco, co by bylo super. Spíš opravdu, že to slouží takovým těm opravdu nějakým mafiánům a buchvíkomu hruznímu, aby prostě si skrz tohle mohli financovat nebo skrz nějaký různý podvodní letadla a takový ty pseudopyramidový nějaký soutěže a projekty, kde vás stejně každý jenom se snaží vožulit ve svůj vlastní prospěch a vždycky ten, kdo to založí, tak se napakuje vždycky na úkor těch ostatních samozřejmě a ty bohužel jak slepí ovce zase do toho lákají další lidi, což je vlastně pod téma dnešního vysílání, což je sekta, zároveň mimo inkarnace a reinkarnace, tak jsem si tam zase loupnul své oblíbené sekty, protože i toto je vlastně v podstatě taky princip sekt, na kterých fungují, a to je prostě někdo založí a v jeho prospěch ostatní všichni slouží, aniž by si to uvědomovali, myslí se, jak jsou na tom skvěle, ať už po stránce energetický nebo finanční sbírají různý prostředky a zase se to přeposílá tomu šéfíkovi hlavnímu nahoře, pak eventuálně v těch sektách jako takových to jde do té jemnohmotné sféry, kde se o to starají nějaký ošklivý bytůstky, který zprostředkovávají energii, posílají dále a výše nějakým různým egregorům a pak buch ví komu, prostě fuj. Takže bacha na to. Jinak ohledně dnešního téma, to je právě inkarnace, reinkarnace a sekty, tak tam asi do startu bych zmínil, že jedna asi z největších sekt, který znám a známe ji všichni, není výjimečně ta křesťanská, ale je to vůbec ten systém, v kterým žijeme jako takovým, protože ten opravdu funguje taky na principu v podstatě víry. Jo, je tady opravdu nějaký všeobecně daný dogmatický úhel pohledu, který se prostě nesmí narušovat nějakým způsobem. Vlastně funguje taky stejně na principu jenom víry, jenom to, že budeme prostě věřit, to, jak nám média předkládají před oči, jak
to na světě funguje, jaký to tady je, co nás ve škole učí, co nás rodiče učí, tohle všechno je v podstatě prvoplánově, už naplánované dopředu, bohužel omleto už od tolika generací zpět, jsou stovky, desítky, stovky generací pospět, že nám už to přijde prostě jako norma, protože jsme na to opravdu očkovaní a učení naprosto od malička, takže nám to přijde prostě jako něco zcela normálního, nicméně i tohle systém jako takový opravdu funguje na principu parazitismu a sekt. To znamená, že ty nahoře se prostě mají úplně nejlépe. My tady ostatní, který v podstatě zprostředkováváme to, aby ta sekta vůbec nějakým způsobem fungovala, tak tady dřembídu znouzí většina z nás nebo takhle. Nebo si teda nalaháváme, jak si třeba máme skvěle, to je ještě ta horší varianta, jo? Pokud někdo opravdu cítí, že je šťastný a svobodný, tak buď mu opravdu velice gratuluju, protože už má za sebou asi opravdu velkou část nějaký cesty, ať už vědomí nebo ne, anebo to je pouze smutná iluze a představa toho, jak si vlastně myslí, že svobodný je, protože vlastně nejhorší otroctví je opravdu to, kdy si otrok sám neuvědomuje, že je zotročen a naopak se brání vlastně svého zotročovatele v tom, že si myslí, že nic jiného neexistuje. Jo, všichni to asi známe skrz tu politiku, vyslovně nějakou generaci, nebo teda generaci, vysloveně nějakou tady mi píše kolega Krištof otázku, odháčkoval mě guru Jára a bylo to bezva. Tak mě napadlo, jestli taky odháčkováváš, když jsem taky Jára. Když jsi taky Jára, pac a pusu. Tak jo, děkuju Krištofovi za otázku. Ano, odháčkovávám. Zaměřuju se primárně na odháčkovávání. Mám to opravdu velice rád. Ne, samozřejmě tomuhle se věnuju. A guru Járu osobně neznám. Samozřejmě několikrát už jsem se setkal s tím spojením, že bych jako tím, že jsem taky já, ale rozhodně se nepovažuji za guru a nikdy bych se tím nenazval nebo tak. A pokud bych to někdy udělal, tak mě prosím rovnou dejte pár facek a nakopejte mi do zadku, protože to bych musel asi hodně zblbnout, abych se za něco takového šíleného považoval jako nějakého ať už duchovního učitele, guru a nějakého šéfa nebo bose nebo někoho, kdo se někam jako dostal dál než někdo ostatní. Jo, opravdu rovnou upřímně mi dejte pár facek a pokud už mě nikdy neposlouchejte, protože pokud bych se dostal takhle, tak to bych zasloužil opravdu akorát nakopat. Snažím se to hodně hlídat, aby mi nelezla ta neuvěřitelná sláva a moc, co mám díky svobodnému vysílači do hlavy. Takže asi tak. K tým sektám jako takovým je to vůbec vlastně opojití z počátku toho, že si člověk uvědomí vlastně, že je duší a není tělem, jo? Což vlastně hodně lidí se stotožňuje, ať už se svýma myšlenkama, ať už takový to já jsem, tak si prostě představují, že je to vlastně v podstatě ego, takže vlastně vůbec nespojují s tím, že by nějaká duše nebo něco podobného mohlo existovat. Já jsem vlastně na tady to přišel taky z začátku, samozřejmě na úrovni víry, kdy jsem začal číst nějaký určitý knihy, skrz to, že jsem zažil právě nějaký zkušenosti v životě, které prostě nebyly vysvětlitelné normálně a byla tam vlastně dvě volby, buď najít psychiatra nebo psychologa, což jsem udělal, ale v podstatě mě definovali jako zdravýho člověka, takže jsem vlastně neměl žádný důvod je navštěvovat nějak potom dále nebo nějak tam pracovat. Nicméně mi prostě nikdo z nich nedal odpovědi na určitý otázky, který jsem měl. Bylo to úplně opravdu povrchový, jak když máte hlad a někdo vám dá, já nevím, čuchnout vody, jo. Prostě to bylo naprosto mě to nenaplnilo, jako tím, že ano, děkuju, chápu, tak to dává smysl. Prostě to bylo podle mě úplně nesmyslný, co oni mi tam říkali, nějaký diagnozy, samozřejmě každý trošku něco jiného ještě navíc, že jsem začal bádat sám a hodně v duchovních naukách, když neberu něco jako Bibli, což není nauka, ale spíš deziluze a odnaučování se nějaký přirozenosti, takže spíš opravdu seznam manipulací jako blázen. Kam aniž bych opravdu proti Bibli vysloveně jakoby něco měl, jo. Já věřím tomu, že když člověk opravdu dosáhne nějaký určitý úrovně vyrovnanosti a hlavně má nastavený nějaký filtry a takhle, tak se opravdu dokáže propátrat i v té Bibli k nějakým zajímavým otázkám, eventuálně odpovědím a může mu to nějakým způsobem pomoct. Nicméně já jsem se touhle cestou ještě nevydal a ani se vydávat v brzký době nechystám, protože to chce opravdu mraky zkušeností a vůbec ta kniha na mě prostě působí, vůbec mě neláká asi takhle. Jo, myslím, že opravdu je založená principiálně na tom zmagořit co nejvíc lidí a udržovat je prostě jako stádo svých oveček, který budou dělat dogmaticky jenom to, co je tam zaný a klasika, kterou já si nikdy nechci nechat vzít, tak to je svobodná vůle a na tom je postavená vůbec celá, ať už sekta, ať už víra, jakákoliv ve formě opravdu víry,
tak vůbec ten systém jako takový prostě věřit, nekoukat doleva doprava, jenom prostě slepě sklopit oči a kývat hlavou a dělat, co se hodí tomu druhému v jeho prospěch, aniž bychom nad tím nějakým hlubším způsobem uvažovali. Takže to asi jakoby k duším jako takovým. Takže já jsem se vlastně dostal k nějakým určitým naukám, kde jsem četl nějaký knížky, které i ty sami o sobě už mi potom nějakým tím, že já jsem takzvaný, nebo já se považuji za praktika vlastně v nějakých duchovních naukách. Nikdy jsem to nestavil na něčem, co bych se dočetl anebo doposlouchal nebo takhle, ale vždy to se snažím stavět vlastně nějaké poznání nebo nějaký posun na tom, co jsem zažil. Ne to, co jsem se doslechl, dočetl, dokoukal nebo doinformoval, ale opravdu na něčem, co mám podložený svou vlastní zkušeností, tudíž jako zážitkem, prožitkem, co mi pak v podstatě dalo by se říct v uvozovkách, už nikdo nemůže vzít. Takže i díky tomu, ale že jsem studoval nějaké knihy, tak jsem se dostal právě k nějakým praktikám, který jsem i hned praktikoval a to mi dokázalo nebo zprostředkovalo nějaké zážitky časem, ať už to bylo třeba opravdu opuštění těla, anebo se propojení, takový propojení opravdu s vlastní duší, by se dalo říct, s takovým tím vnitřním já. Což mě vlastně dalo i hned smysl v tom, že opravdu s největší pravděpodobností v tu chvíli jsem si uvědomoval, že nejsme opravdu jenom to tělo nebo jenom ta mysl, ale jsme něco prostě víc, co nás přesahuje, akorát nám k tomu chybí, ať už právě zkušenosti nebo forma nějaký výchovy, aby nás to nějakým směrem posouvalo k těmto třeba zážitkům. A to mě vlastně dospělo k tomu závěru, že opravdu jsme prvopočátkově vlastně tou duší, jo? Že to je vlastně ten takový to gro v nás. A potom jsem se teda zaměřoval vlastně, pokud jsme teda duší a ne tím tělem, nebo tou myslí, nebo tím egem, tak potom jakým způsobem teda by se dala určit ta smrtelnost tý duše, protože samozřejmě s nějakým určitým způsobem se dá říct, že vlastně tělo zemře, ale už je spousta informací o tom, že třeba ten člověk se opět vrátí do toho těla, i když to tělo třeba fyzicky bylo jakoby mrtvé, nebo ten člověk byl prohlášen za mrtvýho, moc krásně o tom vypráví, tuším, že Jára Duši taky v nějaký dušíka nebo v něčem, jak byl ten člověk, co mu vlastně opakovali pohřeb dvakrát, jo, jak jednou vlastně ho opravdu už nesli v té rakvi a on se jim probudil, tak obrovská sláva, nádhera, že všichni z toho měli obrovskou radost. A když jim umřel, já nevím, třeba rok na to a nesli ho, on se jim znova probral v té rakvi, že už z toho zase takovou radost jakoby neměli, že už tam byla hranice toho, že opravdu ten pohřeb stojí spoustu peněz a on byl dost movitý, takže si na tom dali hodně záležit, aby ho jakoby odváděli s tou dostatečnou pompézností, že tam se člověk ani moc neradoval. Ale takový ty zvláštní věci, jako ohledně zjištění třeba, že je spousty, opravdu spousty, dá se to dohledat i očitejch vlastně svědků nebo rozhovorů prostě s lidma, kteří opravdu zemřeli a pamatovali si třeba svůj minulý život po tom, co se znova narodili a opravdu třeba dovedli policii, ať už najít vlastně své vlastní tělo, kde ho zakopal třeba vrah, kam zahodil tu zbraň, protože při tom opuštění těla vlastně pozorovali ještě ten prostor, co se tam dělo, ať přímo vlastně do bytu nebo do domu vlastně toho vraha jako takovýho, což těch případů je opravdu neuvěřitelný mraky. A hodně se to akorát neprezentuje v těch veřejných médiích a takhle, takže furt jsme v té trošku menšině, když se o tomhle někde zmíníte, tak člověk tak jako divně se koukne, řekne, no to je to nějaká náhoda nebo blbost nebo tady to, ale když se o tom zjišťujete informace dál, tak zjistíte, že těch informací je obrovský mraky. Takže tady to mě opravdu jakoby ještě na principu už ani ne té víry, protože už jsem určitý zkušenosti měl, že mi to spíš dávalo smysl. Jsem se přesvědčil a zažil to, že opravdu jsme duší. Jo? Potom to bylo přesně o tom, jestli duše teda umírá s tím tělem nebo ne. A když už jsem byl u toho, jak říkám, tak odkud se teda jsem se vzal v tady tom těle, odkud jsem teda jako do něj přišel, eventuálně kam teda potom budu odcházet. A hlavně asi taková nejklasičtější otázka a mě to dávalo největší smysl v tom, že to je nějaký pojem, dejme tomu, té spravedlnosti. Protože když si představím, že budu žít prostě život v té inkarnaci, jakýkoliv, prostě být to největší hovado, co může být, prostě největší blbec, idiot a Bůh ví co ještě. A prostě pak umřu a hotovo a napáchám tady prostě hromadu neskutečného zla a Bůh ví čeho všeho a způsobím tady neuvěřitelné utrpení a jakoby že nic. A jako jen tak si odejdu a konec. Hlavně ten život by potom neměl smysl. A co jsem bádal samozřejmě dál, tak mě přicházelo naopak nejvíc fascinující to, že všechno v tom životě a v tom vesmíru nějaký smysl má. A pak mi přišlo hloupý, že jestli teda v tom vesmíru jako takovým opravdu všechno má nějakou svoji roli, všechno tam opravdu funguje v nějaký synchronicitě, provázanosti a spolupráci mezi sebou. Takže já jako tady lidská bytost bych byl jediný jako mimo, jako že bych tady jako jen tak
odžil nějakých 70-80, co já vím, 100 let a pak prostě konec a nic, jako bez jakýkoliv nějakého širšího dosahu nebo takhle. To mi přišlo hodně takový ulehčení. Hodně jsem se taky setkával s tím, že mi tohle dávalo odpověď právě na to, proč se dějou v popřípadě nějaký strašné věci, ať už to je třeba zneužívání dětí nebo nějaký takovýhle hrůzy. Že přesně, když se zeptáte nějakého člověka, když vidí nějakou kůle hrůzu, hodně to bývá třeba při debatách o, dejme tomu, Bohu nebo něčem takovým, a poukáže na to, no kdyby byl Bůh, tak on by nedopustil, aby tohle a tamto, protože jak to. No a já bych na to apeloval přesně tím způsobem, co by si přál v tu danou chvíli, i když je to hodně, hodně od podlahy bráno, jakoby někomu přát něco špatného, i když páchá hrůzy, ale dejme tomu, co by si mu jakoby přál, aby se mu stalo. A většina lidí vám opravdu řekne, ať se mu stane to samý, aby zažil. A ono přesně takhle to funguje. Jo, to je ten princip jakoby té spravedlnosti. To, co tady provedeš někomu druhému, tak to není jako, že by ti to bylo zapomenuto, anebo že půjdeš do kostela a tam prostě zaplatíš, já nevím, buchví kolik korun, nebo se tam šestká pomodlíš, nebo políbíš zadek papežovi, nebo buchví co, a je ti prostě odpuštěno a můžeš páchat zvěrstva dál. Na tomhle je postavená právě ta sekta a v tom je největší, jsou největší vlastně pokrytci. Jo, i tím, že mají vlastně, že souložit s mladýma chlapcem a není hřích, takže se to vlastně na ně v podstatě nestahuje. Takovýhle věci mají to hezky pošef. Tak tam právě funguje ten princip té spravedlnosti. Přesně tak se to děje. Opravdu věřím v to, že když člověk opravdu napáchá nějaký opravdu velký zlo, tak se mu to v té příštím životě jakoby vrátí. Samozřejmě to nemusí být úplně doslova, takže zažije úplně to samé, ale zažije něco dost podobného, aby si mohl uvědomit, jaký to je. A princip vlastně toho jakoby trestu je v tom zapomenutí, v tom, že ten člověk si to právě nepamatuje, v tom, že říká, proč já, co jsem komu udělal. Spousta lidí, když si položí tuhle otázku, kdyby na ní dostala i hned opravdu odpověď a jakoby v plném znění, tak si myslím, že by pár let seděli na zadku, jenom to jako rozdechávali, co by se k tomu dozvěděli, takový to, že se vám opravdu něco stane a proč já, tak kdyby se opravdu zprůtočnil kanál a ozvalo se proto, teď to přesně přišlo krásně v těch větách nebo v těch příbězích, tak bychom se opravdu asi hodně divili. Takže tohle mi přišlo jako logický v podstatě, kdy člověk by řekl, že do duchovních nějakých nauk třeba logika nepatří. Já myslím, že naopak selský rozum a nějaký logický uvažování tam naopak má veliký prostor. A pokud mě nějaký informace ohledně, ať už to je nějakého channelingu, emzáků, buchýho všeho prostě nedává smysl tím zdravým rozumem, pokud neřeknu, tyjo, jo, je to možný, protože to je pochopitelný a smysluplný, tak tam prostě tyhle informace prostě rovnou zavrhu. Pokud to je i jakkoliv šílený, že opravdu by to bylo něco úplně, co si myslím, že bych byl naprostý magor, kdybych přiznal, já nevím, ať už to je tady, já nevím, zrození nějakých jednorožců tamhle v Aljašce a čupakabry a reální upíři a tady to. Pokud to smysl dává, tak to v tom případě já osobně připouštím jako možnost. Netvrdím, že to tak je, netvrdím dogmaticky, že to tak být nemůže, protože já tu zkušenost nemám, já jsem to neviděl, co já můžu vidět, ale nechávám si pole působnosti ve svém vědomí v tom, že to možné je. Jo, někdo to opravdu mohl zažít, někdo to opravdu mohl vidět, někdo s tím prostě ty zkušenosti má a opravdu čím díl jsem na nějaký cestě takového sebevzdělávání, tím více se střetávám za prvý s tím, proti čemu jsem měl vlastně největší bloky z toho materialistického úhlu pohledu života, tak tím víc to zažívám, právě ty nejvíc nesmyslné věci, ať už to je právě nějaká komunikace s nějakýma bytostma, to, co by mi bylo prostě jako tomu materialistovi úplně nejvíc proti srsti, tak to většinou zažívám jedno jakoby z prvních věcí, aby mi bylo jasný, jak moc jsem vlastně byl vedle v tom, jak jsem si myslel, že to tady vůbec funguje, nebo jak jsem se domníval, že to je. Takže takovýhle věci se stávají poměrně často a je to vlastně jeden z takových systémů, jak si vlastně zažít a uvědomit určitý věci. Takže u mě to fungovalo krásně v tom, že jsem si řekl úplně jasně, je to prostě princip nějaký spravedlnosti a z tady toho úhlu pohledu potom můžu říct, ano, ten život tady má nějaký smysl a je to vlastně naše vlastní zodpovědnost, jak se tady chováme. Samozřejmě nechci, aby to lidi brali z toho principu, že se chovali jakoby dobře nebo žili nějaký trošku rozumnější život ze strachu z toho, že potom to nějak jako, že bychom se měli špatně, jo? To je přesně ten princip právě sekt, ať už to je hlavně ta církev jako taková křesťanská, kde opravdu budeš prostě takový a takový, nebo prostě půjdeš po smrti do pekla. Já co mám zkušenosti ohledně vlastního života a jak já to cítím třeba já, spíš to nastavení reality je v podstatě z mýho úhlu pohledu to beru tak, že vlastně i to peklo, i to nebe jako takový je vlastně přítomný neustále.
Jo, to teď v tu danou chvíli, kde my sedíme, posloucháme vysílač nebo ze záznamu nebo tak, tak vlastně v tom prostředí, kde teď momentálně jsme, jsou obsaženy obě polarity, ať ty pekelný, ať ty nebeský, a do určitý míry vlastně vibrací nám můžou zasahovat do toho života našeho jako takovýho. A pejsek se mi tady ozval, asi mi zasahuje tady pekelná sféra momentálně do vysílání. Roky ne, hodnej. Takže a my jsme přítomni vlastně v obou dvou těch, kdybych to hodně zjednodušil, samozřejmě ty dimenze, to je hodně složitý pochopit, že jsou nekonečný a jsou tady přítomny vlastně snad všechny vibrace v danou chvíli, ale kdybych to zjednodušil na to pojetí toho pekla a toho nebe, tak obojí je tady vlastně současně a podle toho, jak my na sobě pracujeme, je na jaký úrovni vibrací vlastně jsme momentálně přirozeně, v jakém stavu, tak k takový realitě se v podstatě přibližujeme v tom, aby jsme ji dokázali vnímat, eventuálně v ní třeba částečně i žít. Někdo vlastně čím, jak se mu rozšiřuje vědomí, tak se samozřejmě rozšiřuje možnost vnímat i to temno, eventuálně, pokud tam má třeba, dejme tomu, něco zažito. Já to hodně vnímám v tom, že třeba pokud člověk má zažito hodně ze života třeba toho temného, tak má snáze jakoby přístup i do těch jakoby temných věcí, což třeba chce nějakou zodpovědnost právě vůči sobě, aby tam opět třeba nespadlo nebo takhle. Na druhou stranu to vnímám jako obrovskou výhodu toho, že si je toho vědom, jo, co všechno tady jakoby je zlýho a přítomného. A zároveň přesně ta druhá polarita toho, že jak se nám rozšiřuje to vědomí, jak se rozšiřuje samozřejmě do toho světla a můžeme pak právě navazovat, ať už komunikace s nějakýma vyššíma bytostma, který jsou dejme tomu opravdu dobrý, nebo komunikovat s tím bytostma té přírody, kde je asi ideální cesta, protože tam je téměř ta jistota, jo, že vás tam nikdo nebude oblbovat, protože nějaká bytost v lese nebo u lesa nebo stromu nebo takhle rozhodně nemá nějakým způsobem v plánu vás nějak zblbnout nebo zneužít nebo takhle. To ale je už trošku nějaký hlubší rozlišování. Nicméně opravdu ty polarity tady jsou v podstatě neustále a jakým způsobem my žijeme, tak vlastně tím spíš si tady tvoříme právě ten život tady v té realitě, v té hmotě, tím, co vlastně skrze sebe tady stělesňujeme a jakou vibraci sem vlastně stahujeme skrz svoje bytí, svýma činnostma, tak takovou vlastně pomáháme tu realitu tvořit. Takže takový to, že ten život skončí a my odfrčíme někam do nebe nebo do pekla. Krásně o tom mluvil Pierre Lachaise, to se strašně blbě reklamuje. Jo? Vemte si, že celý život se snažíte dělat něco, abyste nějakým způsobem byli teda dobrý a zasloužili si ten ráj a tohle. A teď umřete a zjistíte, že to byla prostě všechno naprostá pitomost. A jako co potom? Jo, to se fakt reklamuje hrozně špatně. Tam už jako není jako na čase se vrátit zpátky. Nehledě na to, že pokud je náš systém víry opravdu hodně sofistikovaně jakoby pevný a dogmatický, tak opravdu si vytvoříme nějakou svoji krásnou astrální realitku za pomocí těch x milionů věřících v tu samou blbost a vlastně rovnou po té smrti vpadneme do toho, jak jsme to chtěli. A jako upřímně schválně, ať si nás poslouchá nějaký křesťan, když já pochybuju, ale eventuálně jo, pokud teda dodržujete to učení z té Bible, takhle, kdo z vás teda je jako Ježíš na tom? Jo, takže pokud se vám nepovede být jako on v tom případě, tak si myslím, že se do toho nebe nedostane vlastně nikdo z vás. Jo, a ani o tom nepochybuju, že kdyby to nebe jako takový existovalo v tom jejich pojetí, že v podstatě tam jsou ty pravidla nastavení tak tvrdě, že se tam nedostane stejně nikdo. Takže předem je nám dáno vlastně něco, čeho v podstatě ani nemůžeme dosáhnout, jo, z té pojetí té církve třeba. Že to mi přijde tak zajímavé. Kdyby tady měl někdo jakýkoliv otázky k dnešnímu tématu nebo na mě, můžete psát na studio.poděbrady@gmail.com nebo na Skype studio.poděbrady@svcs a nebo formu SMSky na telefonní číslo 731-462-130. Platí to pro všechny posluchače, krom mého kolegy Krištofa, který mi tady píše a pouze mě znervozňuje a rozesmává. Takže ten má zákaz psát. Pro všechny ostatní platí, pište. Dávejte nějaký příspěvky ohledně ideálně třeba vlastní prožitky, ať už ohledně opuštění těla, nebo vzpomenutí si na nějaký minulý životy, nebo tak. Mezi tím tam hodím ideální písničku, si myslím, pro dnešní téma a za tři minutky budu zpátky. Tak, já jsem tady opět zpátky. Dotazy žádný nepřišly, krom Krištofa, který je velice smutný, že jsem mu zakázal zasahovat do mého vysílání. To byl samozřejmě vtip, ale je pravda, že jsem nervózní z toho, že mě poslouchá můj vlastní guru, takže abych něco nespletl. Tak. Ohledně toho opravdu cítím, že standardní vlastně, co je takový pojetí té inkarnace a připuštění si toho, že to podle mě tak opravdu skutečně je a já o tom bez nejmenších pochyb jsem přesvědčen skrz vlastní zkušenost, že opravdu to tak je.
Takže opravdu, a tady jsem se dotkl Krištofa s gurujem. Opravdu je to, vnímám to, že to je o té zodpovědnosti. Spousta lidí si právě nechce připustit, že jejich konání vlastně v tom životě, co dělají vlastně tou běžnou činností, nebo jak se chovají, ať už k ostatním, tak z velké části taky hlavně sami k sobě, bude mít nějaký dopad eventuálně, ať už podle kvality vlastně toho vědomí, v kterém budou opouštět, dejme tomu, tady tu realitu a podle tý se bude rozhodovat, kam bude směřovat eventuálně jejich další vývoj jako duši. Takže tak. Seriózní dotaz mi tady slíbil posluchač. Doporučil bys tu knihu Pramen poznání? Co byste o ní řekl? Aleš z Prahy. Já jsem knihu Pramen poznání tuším nečetl, takže k vám ní neřeknu bohužel vůbec nic. Asi ideálně si ji přečíst. Já opravdu... Já jsem tohle nečetl, takže fakt nevím. A jak říkám ohledně knížek, jako můžete se dočíst spoustu nějakých domněnek o tom, jak to je po smrti, nebo jak je to vlastně stav mimo těla, nebo že jste duše, ale nejvíc vám opravdu dá ta praxe. Já můžu doporučit, ať už meditovat a nějakým způsobem na sebe pracovat skrz nějaký rozvoj opravdu detoxikaci toho organismu, zjišťování eventuálně opravdu nějakých těch informací, ale hlavně tu praktičnou část, jo, bez toho opravdu, v tomhle se mi líbí, že ty Slovani opravdu používali dvě úrovně pravdy a to je pravda poznaná a pravda zažitá a že se používala nebo počítala ta zažitá. Je pravda, že můžete nahrabat spousta informací, ale pokud prostě nezažijete, tak neustále budete žít v tom principu právě té víry, jo, a ne toho poznání jako takového. Takže opravdu cítím, že tady je důležitý hlavně ta praktická část. Ale co jsem zmiňoval, tak právě důležitý je pojetí té zodpovědnosti jako takový, protože začátku sice může působit, že nebudu něco dělat, abych se potom neměl zle. I to je sice nějakým způsobem jako fajn, že už aspoň nebudu ubližovat druhým, aby jakoby nepřišel nějaký trest, ale je to pořád nepochopení v podstatě toho, proč jsme se sem nějakým způsobem inkarnovali. Vždycky ta duše, než se sem vlastně jakoby dostane, neuvtělí, než si vybere to tělo a vůbec ty vhodné podmínky a tady to k tomu, aby si mohla zažít eventuálně odčinit chyby z jiných životů, protože nevnímám, že by někdo byl špatný nebo dobrý. Spíš je to opravdu o tom, že si duše touží něco zažít. Vůbec moje pojetí jakoby té inkarnace jako takový, jak ji vnímám, tak se mnou velice rezonuje to, že vlastně téměř nikdo z nás tady není ještě ani vůbec plně inkarnován na to, aby se jako reinkarnoval. Jo, z toho pojetí, že já vnímám třeba inkarnační cyklus opravdu, kdy hodně zjednodušeně to opravdu řeknu, jo, kdy se opravdu zrodíme z toho absolutna jako nějaký, dejme tomu záblesk nebo paprsek nějaký energie, který se vlastně dostane do, dejme tomu už budu brát toho lidského těla jako takového a začíná, dejme tomu třeba opravdu jako nějaký v uvozovkách zmetek nebo blbec nebo buchví kdo, nebo ještě před tou inkarnací třeba si opravdu střihne nějakýho, dejme tomu démona nebo nějakýho ďáblíka, který pak už není zas tak jakoby zlej, už mu docházejí určitý souvislosti, třeba zažívá něco, posunuje se, že není až zas tak zlej třeba, pak se posune do toho, že se třeba opravdu inkarnuje už do toho těla jako nějaký, dejme tomu blbec tady, potom se posouvá tím, že získává ty zkušenosti skrz ty opakující se inkarnace a stává se jakoby lepším, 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 zvyšuje si ty vlastně vibrace, až pak zase opouští eventuálně to tělo a tam zase už se neinkarnuje třeba do té hmoty, ale posouvá se vlastně neustále dál v tom, že pak může být, já nevím, třeba ten světelný průvodce nebo anděl, nebo jak to lidi popisujou, nebo nějaká prostě vyšší bytost a pak se stává ještě jakoby dál tím, že se rozšiřuje to vědomí a rozšiřuje, tak se opět z něj stává ať už nějaký třeba tvořitel, který vlastně tvoří třeba ten náš vesmír, pak ještě dál a dál a dál, až se zase opět vrací vlastně do toho absolutně jako takového a opět se stotožňuje s tím původním vlastně stvořitelem toho všeho. Jo, takže tohle já vnímám vlastně, že tohle jedno celé tato kolečko je v podstatě jedna ta inkarnace, kde vlastně vrchol té inkarnace u toho člověka v té hmotě je podle mě opravdu, ať už to, čeho třeba dosáhl, ať už ten Ježíš Kristus, nebo nějaký opravdu hodně vyspělý šaman. A to je v podstatě podle mě princip toho, že se naučí v té hmotě plně žít, jakoby na té eventuálně jakoby astrální úrovni. Jo? Že opravdu se tam propojuje to, že v danou chvíli vlastně ať už materializuje, či dematerializuje a vlastně myšlenky se i hned promítají v té realitě jako takový, kde opravdu už zažívá to, že to tady v podstatě je ten sen, plně se s tím jakoby stotožňuje a zároveň to ovládá
A pak už si myslím, že třeba není důvod vlastně k té inkarnaci jako takový v té hmotě do toho těla. Myslím, že k tomu velká část z nás, samozřejmě včetně mě naprosto, máme ještě dost a dost daleko. Takže opravdu doporučuju to tady brát jako takovou tu hru, jo, opravdu nebrat to tady až tak extra vážně, protože spousta lidí bohužel v dnešní době si dělají šílený vrásky a starosti s tím, jestli žijou správně, jestli opravdu nějakým způsobem naplňují třeba své poslání. A vnímám, že v dnešní době je problém v tom, jak se hlavně chováme třeba my sami k sobě. Jo? Neberte to prosím jakoby pojem nějakého sobectví nebo takhle, ale jde o to, že spousta lidí se potom zaměří na to, aby druhým bylo dobře, aby jim pomáhali a páchali tady takovýto dobro a teď a různý dobročinný akce a starali se o zvířátka v útulku. Já proti tomu samozřejmě nic nemám a podporuju to. Ale v první řadě bychom si měli uvědomit, jak se chováme k lidem ve svém vlastním okolí. Na tom vlastně vycházet, potažmo hlavně to, jak se chováme k sobě. Protože když si představíme, že dejme tomu, jsme tady jako číslo jedna, my, jako každý jednotlivec, s čímž plně rezonuju, že opravdu nejdůležitější jsme tady my jako číslo jedna, jako my ten tvůrce toho svého malého vesmíru, vlastně, v kterém my žijeme a jak vnímáme ten svět, v kterém jsme vlastně teď inkarnovaný. Tak dejme tomu, že třeba to, jak chováme se sami k sobě, je v podstatě ještě mnohem důležitější, než se třeba chováme k těm ostatním. Jo, že opravdu my můžeme tady na oko páchat dobro, ale pak přesně to, jak smýšlíme třeba o sobě, jak o sobě neustále pochybujeme, co si necháme líbit od ostatní v uvozovkách, jak se říká, jako si nechat srát na hlavu, nebo tady to, tak to myslím, že má na ten náš život vlastně mnohem ještě větší vliv, než to, jak se chováme třeba k těm ostatním. Takže v první řadě si myslím, je důležitý se naučit mít vůbec rád sám sebe, jako bytost jako takovou a podle toho si k sobě chovat. Jo, opravdu nepochybovat o sobě, věřit si, nenechat si líbit prostě ať už od toho systému, ať už od nějakých nadřízených, ať už v určitým případě třeba od rodičů nebo od známých nebo takhle, si prostě nenechat líbit to, jak jsme byli naprogramováni tím systémem, že bychom si všechno měli nechat a nastavit druhou tvář a tady to. Takže z tohohle vlastně vycházet, v první řadě se opravdu věnovat sám sobě a mít nějakým způsobem svůj vlastní život pod kontrolou. A potom potažmo časem, když už si, dejme tomu, ten život spravíme do nějakých určitých rovin a už se nám nějakým způsobem opravdu žije dobře, tak potom si myslím, že můžeme se začít angažovat v nějakých, dejme tomu, pojetí, zasahovat trošku těm druhým do toho života. Tady si mě, když to dneska vychutnává, mám popsat, jak se mám rád. Jak se mám rád? Já se mám rád jako... Teď, aby to neznělo tak jako povzneseně, ale opravdu jako součást toho absolutna, který naprosto nejde ani popsat v podstatě, jak tady vlastně všechno se vším právě nějakým způsobem souvisí a já jsem díky tomu, že jsem v tomhle tělu, můžu zažívat to, že jsem toho součástí. To je pro mě takový největší dar, jo, ve formě toho, že opravdu můžu zažívat i ty největší blbosti a i ty zloby, i ty strachy, i tu svoji naštvanost a vůbec ty svý stíny a tady to. Takže vůbec je mi jakoby dán ten dar tohle moc vlastně na vlastní kůži okusit. Protože spousta lidí přesně utíká do toho, že chtějí zažívat něco transcendentálního a nějaký zážitky, ale opravdu v tomhle můžu dát ruku do ohně, že s tím souhlasím, že ten nejtranscendentálnější zážitek je právě ta hmota a ten v úvozovkách obyčejný život. To je podle mě opravdu to gro. Proto vlastně tady v té hmotě jsme. Akorát tím, že my jsme se naučili ty nejkrásnější a nejběžnější věci jakoby v tom životě brát jako samozřejmost a něco, nad čím se prostě už nikdo nepozastavuje, jakože to je prostě něco úplně normálního, běžného. Přitom naprostý zázrak je, ať už každý nádech, tak výdych, tak vůbec každý pohyb, každý úder srdce, všechno, každá výměna kyslíku v buňkách v těle je opravdu jeden malý zázrak. A v každém těle, v každé bytosti tohle probíhá prostě každou nanovteřinu a to všechno je zázrak, to je ten život. A my toho můžeme být součástí a máme dokonce smysly k tomu, aby jsme si to mohli ať už uvědomovat, anebo prožívat, což je prostě podle mě zázrak toho, že tohle, jestli nad tímhle někdo nebude prostě žasnout s otevřenou pusou, když si tohle uvědomí opravdu, že i on je takový, protože jsme takový všichni, tak nechápu, jak tohle by někdo nemohl mít rád. Takže asi takhle mám rád sám sebe, když si uvědomím tady to. Jaká byla tvoje poslední inkarnace? No, moje poslední inkarnace, takhle časově to nemám rozložený, čím jsem vlastně jakoby končil, než jsem šel sem. Ale na inkarnaci nedávno jsem byl právě na
na regresi. Jinak já jsem si pozvolna vlastně vzpomínal na moje minulý inkarnace tak nějak jakoby samo. Já jsem nikdy právě na žádnou regresi nešel. A ať už v meditacích, právě na nějakých akcích nebo takhle, se mi prostě ty minulý životy začaly vybavovat. Což bylo velice zajímavé. Hodně mě zarazilo a dlouho jsem si to jakoby nechával pro sebe, že jsem si vzpomněl třeba na inkarnaci, kde jsem vlastně nebyl člověk. A to mě hodně zarazilo, protože to jsem myslel, že jako my se inkarnujeme pouze jako ty lidské bytosti, které tady jsou, já nevím, pekař, truhlář, vrah, voják, bankéř, že tohle se tady tak jakoby různě točí, ale to, že jsem opravdu si pamatoval, že jsem určitě nebyl třeba na planetě Zemi a to, že opravdu jsme nebyli vůbec lidský bytosti, jakoby v tom kruhu, co jsme tam vlastně žili v té rodině, nebo já jsem tam žil taky. To pro mě bylo hodně zarážící a to jsem si nechával jako hodně pro sebe, protože to mi přišlo jako hodně sci-fi. Ale co jsem právě nedávno na té regresi teda byl, tak mě hodně zarazilo, že opravdu z těch všech inkarnací, co mi tam probíhaly, protože to nebylo, že bych se vrátil do jednoho života, ale prošel jsem jich jeden, dva, tři, já vím, asi 8 minimálně. Potom jsem právě zažil, nebo spíš zažil, rozpomenul si opět na to, jak jsem si třeba opravdu plánoval, i jsem inkarnaci vlastně vůbec sem do té hmoty, jak jsme se vlastně na tom, dal by si říct, domlouvali s mojí nynější partnerkou třeba. Tak to bylo zajímavé v tom, že opravdu z těchto všech inkarnací jsem byl snad člověk jenom jednou. Jo, to mě opravdu velice zarazilo. A dalo by se tyhle inkarnace, co jsem prošel, jakoby v té regresi, brát jako zároveň archetypální a zároveň zajímavý vlastně v té nelidskosti, protože tam si vybavuju, že jsem byl drak, vybavuju si, že jsem byl minotaur, tudíž něco opravdu jako napůl člověk, napůl bík, ale v té době to bylo vlastně běžný, ty lidi nebo ty lidské bytosti, které tam se pohybovali v tu dobu, tak to vlastně neřešili jako něco zvláštního, což mě mnohem víc přivedlo jakoby k přiznání těch mýt vůbec a těch legend, že na nich je opravdu něco skutečnějšího, než my si sami myslíme. Na druhé straně se to z druhého úhlu pohledu samozřejmě dá brát všechno jako archetypální obrazy. Jo, ať už to, že já jsem třeba bík, ať už to, že třeba formou nějakých dračích energií třeba jsem pracoval nebo opravdu někde v krajině, se mi opravdu stalo mnohokrát, že jsem jakoby draka jako takovýho strážce vlastně toho silového místa ve formě třeba energie opravdu viděl. Takže i tyhle dimenze jsou nám vlastně tady průchozí do té naší reality a dá se na ně naladit a vlastně s nimi nějakým způsobem pracovat. Takže poslední inkarnace opravdu finálovku si nepamatuju. Pamatuju si to jakoby časově, nějaký, co mi byly třeba časově teď nejblíž, kdy jsem opravdu si pamatuju sériovýho vraha, kde jsem opravdu kuchal lidi nožem někde, tuším, že to byla nějaká Paříž nebo Londýn, něco podobného jako Jack Rozparovač, ale myslím, že až takhle slavný jsem nebyl. A já jsem měl docela štěstí v tom, že vždycky, když jsem se vlastně rozpomenul na ty minulý životy, na to si člověk opravdu vzpomene, jako když se probudí ze sna a teď jako si vzpomene, říká, ty brďo, to byl sen, tak takhle vlastně stejně jsem z týhle vnímání té reality vlastně upadl do toho, že jsem se probudil do toho minulého života, kde jsem si vlastně uvědomil to, že jsem tam reálně a pak jsem se vlastně zase zpátky probudil do té reality sem. Opravdu ta realističnost je úplně stejná. Ne-li možná ještě jakoby vědomější vlastně v tom minulém životě, když se tam vrátíte, takže tam vlastně není pochyb o tom, že opravdu jste to zažili. V tu chvíli máte veškeré vzpomínky, veškeré vlastně vědění i k tomu ještě ten přesah vlastně toho nadhledu, že si uvědomujete vůbec to, proč třeba ta inkarnace, v který jste teď jakoby zpátky skončila, s jakým důsledkem vlastně a proč jste si pak vybrali třeba tu další, do který se posunujete. Já měl právě jakoby velkou výhodu v tom, že mi to vždycky chodily ty inkarnace v páru, jo, protože poprvé se mi třeba zjevilo, že jsem byl opravdu známý skladatel a úplně první, co mě napadlo, tak skrz to ego úplně jupí, tak teď začnu teď v té hmotě jakoby skládat písničky a vůbec to, že jsem slavný, úplně mě to jakoby pobouřilo tu píchu mojí vnitřní, úplně jo, tak jsem tady hrozně důležitý, tak teď teda, jo, opravdu mě to v tom nakoplo. A i hned okamžitá prostě facka z druhé strany jakoby v formě té pokory úplně, jo, ale taky si byl tohle, jo. A teď úplně zase jsem se vrátil přesně do toho života, kde jsem opravdu fakt vraždil, jsem prostě sériový vrah a úplně, takže se to tak jako pěkně vykompenzovalo, abych jako o sobě nějak nepochyboval, nebo se nepovažoval za někoho hodně zlýho, anebo naopak nebyl povýšený, jakože jsem tady nějaká důležitá bytost, co tady byla dříve třeba slavná, nebo takhle. Protože se domnívám, nebo nepochybuju o tom, že všichni v podstatě máme zažitý, ať už obě polarity, ať už, že jsme byli dobrý, ať už, že jsme byli zlí, tak samozřejmě i to, že jsme mohli být nějaký slavnější bytosti. Největší problém, co jsem jakoby měl, a to jsem snad do dneška neřekl téměř nikomu, snad kromě třeba Míry Zelenky nebo hodně blízkým přátelům,
tak bylo, když jsem třeba opravdu zažil to, že jsem byl taky ten Ježíš a byl jsem i tím Budhou. Jo, to byl velký úlet. Nezažil jsem teda Ježíše jakoby skrze vlastní vzpomínku na ten život, ale u toho Budhy jsem to opravdu zažil. A to bylo už šílený, protože tam už je opravdu to, co se bohužel může stát některým lidem, že se přesně na tuhle inkarnaci třeba vzpomenou, nebo nějakým způsobem se naladějí vlastně na to vnímání tady té inkarnace a mají za to, že to jsou pořád, jako, a že jsou tady něco výjimečného a něco prostě, že tady mají spasit svět a Bůh ví co. Tohle je bráno opravdu spíš tak, že se jejich vědomí posune do tak vysoké výšky vlastně, nebo posune se do takového rozšíření, že začnou vnímat vlastně ten běh toho světa vlastně, tady té reality, z takového nadhledu, že se berou třeba jako komplexní už jakoby bytost vůbec jakoby třeba lidská, jo, jako člověk, ale celoplanetární, jakoby to pojetí všech inkarnací najednou. A s tímhle se vlastně propojí, že v tu danou chvíli vnímají vlastně všechny inkarnace najednou. A každý z nás byl tím Ježíšem a tím Budhou a tady tím. Je to jenom o to, že to bylo kdysi, dejme tomu, teď už to vůbec není důležitý. A bylo to vlastně spojití toho, že se spíš přibližujeme právě k tomu absolutnu a zažíváme to všechno dohromady. Protože úplně výborně mi potvrdil akorát zase Jára Dušek v nějaký přednášce, kdy mluvil o svým kamarádovi, tuším někde, nebo že se o tom dočil někde v Kanadě. A já zažil úplně to samý, že když jsem opravdu opustil třeba tělo, a dalo by se říct, že jsem jakoby stoupal výš a výš, tak v tu chvíli jsem opravdu cítil, co cítí kytka prostě v rohu pokoje. To samé, co si, dalo by si říct, až myslí, nebo čeho si je vědoma moucha na okně. A takhle to vlastně vystoupalo třeba na ten barák, kde jsem vlastně vnímal najednou vědomí všech těch lidí v tom baráku, ale s jejich každodenníma myšlenkama, starostma, strachama, ze všem v jednom baráku a čím jsem vlastně stoupal, jakoby, dalo by se říct výš, tím jsem opravdu obsahoval vědomím i třeba to město, v kterém jsem se nacházel a zase to šlo výš až třeba na tu republiku jako takovou, což teď není pochopitelné vlastně z úhlu pohledu hlavně mysli, ale z toho vědomí to je možné tohle zažít a opravdu to vnímat a prožít to vysloveně a čím jde vlastně člověk vejš, tak pak se i probourávají hodně ty hranice, myslím říct třeba té časovosti, co bylo, nebylo, bude, nebo kdo kdy právě byl. A tohle se vlastně spojuje v jedno. A co se mnou rezonovalo úplně přesně, co mluvil já, a mám to potvrzený, že jsem to opravdu zažil vlastní zkušeností, což můžu odpřísáhnout, je to, že čím je člověk vlastně takhle vejš a víc toho ví, nebo víc si toho vlastně uvědomuje, tím víc je mu to jako jedno. Což jako sice můžete v tu chvíli dělat téměř cokoliv, ale uvědomujete si, že to nemá smysl nějakým způsobem do toho zasahovat, protože to je všechno, by se dalo říct, nějakým způsobem provázeno a všechno má svůj smysl, ať už děláme cokoliv. Samozřejmě to není o nějaký nečinnosti, aby jsme tady jako probrouzdali pak ten zbytek života jako a nedělali vůbec nic, naopak, to určitě ne. Ale z tohohle rozšířeného stavu vědomí to určitě už potom tak nějak jako úplný smysl nemá, protože stejně jsme si to naplánovali, stejně si to vypapáme a tak a tak. Já tady mám nějaký 3 dotazy, takže zase předělím krátkou písničku, mezi tím si to přečtu a pak nerád zodpovím. Takže za 2,5 minutky budu zpátky. Tak, opět jsem tady, já vám děkuju za došlé otázky, jsou zajímavé, jenom jsem se rychle projel. Takže první. Dobrý den, chtěla bych k vašemu tématu jen podotknout, že nádherně byly inkarnace popsány a stvárněny v knize Atlas mraků, že doporučuji, pomůže k bližšímu pochopení. Já souhlasím, můžu tento film určitě doporučit jako vůbec tvorbu nyní již sester Vachovských, jsou to moji oblíbení tvůrci. A tam právě je docela zajímavý, že tam je pochopení trochu, já se snažím opravdu to vysvětlovat co nejjednodušeji, pokud se mi to teda doufám daří, protože konkrétně třeba v tom Atlasu mraků, ať už v knize, já jsem teda knihu nečetl, to se omlouvám, já jsem čerpal pouze z toho filmu, kde si myslím, že i tak je to docela hezky vysvětleno, tak je vlastně brána duše, že nejsme jakoby duše jako jednotlivec a já s tím rezonuju, že opravdu duše má několik vlastně inkarnací momentálně v hmotě a zažívá si vlastně skrz několik životů, dejme tomu daných člověků nebo bytostí vlastně tu zkušenost, jo? Že to je spíš jako taková bublina, která má dejme tomu třeba 1000 paprsků a skrz ty paprsky vlastně my tady jako ty těla obohacujeme tu duši jako takovou, jo? Záleží samozřejmě i na pojetí potom té šíře toho paprsku, protože duše spíš není v nás, ale my v ní, tak spíš to třeba jakoby vnímám. Ale doporučuji, tam je právě braný to, že vlastně cokoliv člověk udělá, tak v dané situaci má dopad vlastně na všechny různé inkarnace, které v tu danou chvíli berem nebo zažíváme a může to být právě bráno, takže vlastně neexistuje ani čas, ani prostor, což někomu třeba možná přijde šílený, ale
to je jeden z nejdůležitějších zážitků, co jsem v životě ještě několikrát zažil, a to je, že opravdu hmota je fakt jenom iluze. Opravdu jenom prostě různý vibrace, který nám ten mozek nějakým způsobem přefiltrovává podle těch určitých programů do nějaký reality, v který si jako myslíme, že žijeme. Ale doporučuji přesně Atlas Marků, tam je to hodně hezky ukázáno. Vlastně ta návaznost, i to, že třeba člověk přesně nemá smysl, aby se třeba mstil nebo takhle, protože v tu chvíli vlastně má vliv jeho konání na všechny inkarnace, které probíhají v podstatě naraz. Jo, tím se hodně setkávám třeba ve formě terapie, když třeba léčím, dal by si říct na dálku někoho a upravuju nějakým způsobem, nebo je mi dovoleno zasahovat nějakým způsobem do třeba těch inkarnací, které se odehrávaly jakoby v tom pojetí času třeba dřív. Pak tady je další otázka. Zdravím, Martin, mám možná otázku do hloubky a zřejmě to i nikdo neví. Občas přemýšlím o tom, kolik stupňů úrovní světů máme jakoby nad sebou. Co znamená třeba, že lidi říkají, že po smrti se vrátíme konečně domů, ale myslím si, že po smrti hrajeme normálně dál. Jakož to není žádné procitnutí. A to, co až skončíme ten inkarnační proces, vrátíme se prý zpátky do svého souhvězdí, jako je třeba Lyra, Andromeda, Orion a možná podobné ezosvěty. Ale co si vlastně představuješ pod pojmem vrátit se domů, do jaké míry je všechno menší nebo větší iluze? Tohle je neuvěřitelně složitá otázka, spíš ta poslední věta, do jaké míry je všechno menší nebo větší iluze. Myslím, že to je přesně, co si člověk dokáže prožít, aby navnímal to, jak všechno je vlastně iluzorní, protože iluzorní je v podstatě úplně všechno. I právě ta hmota, jak jsem zmiňoval. A myslím, že tady souhlasím v podstatě s tím pojetí, co jsem ale říkal na začátku pořadu, že v podstatě koncem momentální inkarnace ten vývoj jako takový rozhodně nekončí. Jo? My tady opravdu teď jsme jako nějaký mravenečkové, co objevujeme něco, zažíváme si tu hmotu, jako aby jsme se naučili tady surově ovládat, ať už právě ty emoce, které jsou v těchto, jakoby, dejme tomu pojetí těch nižších světů, kde se momentálně třeba nacházíme, nebo na té nižší úrovni vědomí, spojití třeba dejme tomu, co by ty lidi, jakoby, kde by chtěli žít. Tak tady je právě možný zažít ten smutek, ten vztek, tu nenávist. A skrze to, že se to naučíme, tak se můžeme naučit právě v sobě kultivovat ty cnosti těch protipólů, jako je právě to odpuštění, ta empatie a tady to. A zároveň si nenechat třeba líbit, jo? Protože v nějakých vyšších úrovních třeba neexistuje nenávist nebo pomsta nebo něco takového, tak tam bychom se těžce naučili, jako co je pro tu duši obohacující, je se na to třeba naučit nereagovat nějakým způsobem, což je výborný v tom duchovním vývoji. Takže já si myslím, že na tohle simle rezonuju a to jsem vlastně, myslím, v té první části hlavně zmiňoval, že ten vývoj prostě po téhle smrti nekončí, proto je vlastně paradox toho, že třeba člověk nějakým způsobem si třeba neuvědomuje, že je, dal by si třeba výhodný, když to je blbý slovo, na sobě vlastně pracovat, protože to je to, proč tady jsme, to je vlastně vůbec ten, podle mýho pojetí, vlastně účel toho života jako takovýho tady na té zemi, je vlastně se posouvat nějakým způsobem. A vlastně, když člověk zemře, tak ten posun nekončí právě tím, že člověk vlastně neustále stoupá a návrat do toho zdroje nebo domů vnímám opravdu jako něco, co může přijít třeba za 500 000 inkarnací. A je to opravdu vlastně se propojení opět s tím Bohem, ale ne ve formě zážitku, ale trvalého stavu. Jo, kdy opravdu člověk se jako dopracuje, protože momentálně každý člověk má nějakou svůj úroveň vnímání nebo vědomí a tím, že posouvá, tak vlastně posouvá skrz třeba i ty prožitky, vlastně se ukotvuje v různých vlastně vyšších úrovních a vyšších úrovních svého vlastního vědomí a tím vlastně stoupá dále a dále a dále, až jsou úrovně právě přesahující a blížící se jakoby k tomu zdroji, kde si myslím, že momentálně ani není jako možný být. Takže takový to, že komunikuju s Bohem a takovýhle, to musí být přes takový neuvěřitelný filtr, aby jsme to vůbec rozdejchali a přežili, že je to opravdu velice náročné. Takže asi tak, k tomuhle. Tady další dotaz. Máte nějakou osobní zkušenost s rodinnými konstelacemi? Zda se vám podařilo prostřednictvím nich něco změnit ve svém životě? A ještě jsem se chtěla zeptat, co je špatně, pokud jsem se po návratu z konstelací onemocněla. Nebo zda je teda špatně. Je to čištění, nebo se stala někde chyba? Předem děkuji za odpověď. Předem odpověď poskytnu. I hned. Na konstelacích jsem byl. Já je taky můžu určitě doporučit, pokud je konstelatér, dejme tomu, jestli se to tak dá říct, opravdu kvalitní a dobrý. Domnívám se, že nějaký dozvuk by se dal říct z té konstelace ve formě toho, že nám může být třeba špatně, si myslím, že je v pořádku, ale měla by to být krátkodobá záležitost. Pokud by ten stav trval delší dobu,
tak tam je opravdu i ta možnost, že člověk třeba udělal nějakou chybu a tohle je vlastně právě na práci toho terapeuta nebo toho konstelátora, aby tohle si uvědomoval, v jakém stavu vlastně člověk tu konstelaci nebo jakýkoliv vlastně terapii opouští, jestli opravdu přichází, dejme tomu, rozladěn a odchází naladěn nějakým způsobem s nějakým poznáním nebo obohacením o nějakou zkušenost nebo tak. Já z osobního zkušenosti můžu opravdu říct, že mě konstelace hodně pomohly, a to ve formě práce samozřejmě na sobě, kdy jsem si hodně změnil úrovně třeba vnímání vůbec svojí maminky, kde jsme měli samozřejmě jako asi každý člověk spoustu problémů. A můžu říct, že opravdu po konstelacích nebo po nějaký intenzivní práci na sobě, nemuseli to být jenom konstelace, tak se právě změnila v podstatě maminka. Jo? A těžko se mi mluví o tom, jestli to bylo tím, že na ní jinak koukám, což mi nepřijde úplně logický, jo? Že by se změnil jenom úhel pohledu, ale opravdu se změnila ona vůbec, jakoby, aniž by si to třeba uvědomovala, a určitě já za ní nepoběžím. Hele, víš, že vlastně už, já nevím, nejíš jako prase, nebo tady to díky tomu, že na sobě pracuju, já to určitě ne. Ale změny nastaly obrovský v tom, že třeba nedávno jsem to zmiňoval, maminka třeba, když přijde na návštěvu, tak automaticky sama od sebe, když se loučíme, tak mě prostě objímá, což bylo něco, co nedělala celý život. Jo, nikdy. Ohledně toho, že třeba přestala kouřit po nějakých 40 letech, že třeba opravdu si začala odšťavňovat třeba šťávy v formě ovoce a tady to, takový ty frešáky, že si začala dělat u člověka, který je těžký cukrovkář a prostě žije jenom sladkým. Tak takovýhle, a to je mimo jiné, i to, že se třeba začala být otevřená tímto věcem, který třeba já na nich, dejme tomu, na sobě nějakým způsobem pracuju, a dřív mě prostě měla za člověka, který ho třeba hlídat, abych si ji prostě nezbláznil jako nějaký chudák a tady to, a dneska to prostě bere opravdu jako solidní vůbec zkoumání, jo, i sama právě dává za pravdu, dokáže si mě úplně s přehledem poslechnout, naopak se o to docela i zajímá, třeba co jsem byl na dovolený, tak jsme vlastně každou noc strávili s tím, že já jsem si třeba koupil víno točený, tam někde italský, sedli jsme si ke stolu, koupili jsme si třeba nějakou pizzu nebo něco dobrýho a opravdu jsme třeba o tyhle věci třeba debatovali 3, 4, 5 hodin, prostě až třeba k ranním hodinám jsme se o tomhle prostě zcela seriózně úplně otevřeně bavili, ať už to je, jak to je třeba ohledně toho vnímání a takhle, a brala to prostě otevřeně. Některé informace samozřejmě ne, něco se blbě jakoby cedí skrz zuby, když se narazí na to, že i některé bloky jsou třeba z výchovy právě těch rodičů nebo takhle. To se přijímá těžce, nicméně to ten člověk přijímá, což je prostě neuvěřitelný, takže nejenom konstelace, ale jakoukoliv právě práci v tomhle úhlu pohledu na sobě samozřejmě doporučuju, a hlavně pracovat na sobě, nenutit to některak přesně těm druhým, pokud máme starosti s rodičema nebo s partnerkou nebo takhle, tak to je moje velký téma, já jsem velice dlouho a pořád s tím bojuju, vlastně nutil třeba partnerku do toho, aby na sobě nějakým způsobem pracovala. A je to ohledně toho, že třeba si myslím, že to, jak na sobě pracuju já, je třeba ideální. Ano, je, samozřejmě, ale pro mě a ne pro druhé. Jo, protože já jsem třeba na sobě hodně, dalo by si říct, přísnej, taky na tom pracuji, na sobě nebýt tak přísnej. A věnuju se tomu hodně intenzivně, se třeba někomu může zdát. I když zase znám lidi, kteří na sobě třeba pracují mnohem intenzivněji než já. Ale každý má prostě takovou svoji určitou míru té únosnosti, jak na sobě makat. Ohledně teda toho čištění, může to samozřejmě být, že probíhá nějaký očistný cyklus a je to v pořádku, ať už je člověk onemocní nebo takhle, to bych vnímal určitě jako proces, který může probíhat. Záleží potom na tom stavu, pokud by trval už opravdu dlouho nějakým způsobem, tak tam si myslím, že to asi nebylo provedeno tak, jak by mělo být, protože skrz nějaký nepříjemný eventuálně impuls nebo zážitek zpětně, když se něco dolaďuje nebo dočišťuje, si myslím, že to je v pořádku, ale nemělo by to trvat dlouho a hlavně by měla přijít ta zřetelná úleva v tom životě jako takovým. Jo, člověk by opravdu měl postřehnout. A kolikrát bývají velký změny, když by nastávalo takovýhle velký čištění v tom, že opravdu se mu velice silně uleví, ať už právě v té konstelaci, na co se přímo zaměřoval, anebo v tom životě, nebo vůbec v tom vlastním nastavení toho života, jestli se opravdu posunete a jste schopni třeba vůbec ten život jako takový brát s určitým nadhledem, ale neulítávat, být přitom vlastně pevně v těch kořenech. Tak tohle je asi hlavní rozdíl, jak bych to tohle vnímal. Takže asi tak. Pak tady máme další momentíček, předsakneme. Tady. Tak, dobrý večer, Jaroslav, právě jsem začal počúvat a úplně se s vámi stotožňujem. Nechám všechno tak plynout, že teraz si vás vysílá, ně vypočujem, srdečně vás pozdravujem, přejem všechno nejlepší, Marie. Taky vás zdravím, tak to nebyla otázka, takový poznamenání pouze. Pak tady mám od Miloše, zdravím tě, Miloši, to je hrozně dlouhý, doufám, že to bude teda k věci, já to rovnou přečtu. Ahoj, pokojný bojovníku, zdravím. Sbírám kameny z řeky Rýn, běhám tady tmě,
nevím co přesně, mě vede k síle kamenů tisíce, snad i miliony let omývaných vodou, tak u toho i trénuju, ale vím, že kameny brzo použijí k dobré věci. Ano, čas není vše, je teď a skrze nás, co bylo, tvaruje a to, co bude. Takže k první části určitě doporučuji přesně kameny, když to o tom taky hodně mluví. Vůbec asi není důležitý nějaký mít obrovský krystaly doma vytesaný do formy nějakého anděla, ještě konkrétně nějakého různého nebo takhle. V úvozovkách ty obyčejné kamínky jsou kolikrát opravdu mnohem lepší. I když samozřejmě nesnižují kvalitu takových těch drahokamů, jako jsou křišťály, takhle určitě to má svou kvalitu, ale zároveň bychom neměli jakoby podceňovat ty v úvozovkách obyčejné kamínky, protože mají úplně stejný potenciál, kolikrát i vyšší. Tak, ještě tady dodatek teda od Miloše, jak říkáš, naším posláním je rozeznat dobro a zlo a snažit se ve fyzickém světě materializovat lásku a rozdávat vědomí o lásce a jak s ní žít. Jak toto člověk přijme, nemá nepřítele a vše rozdává lásku, ale neustupuje zlu vůči čemukoliv. Jsme nesmrtelní, tak čeho se bát? No, v podstatě souhlasím, ale opatrně, hodně opatrně s tou nesmrtelností a takhle. Přesně jak to bylo ten příběh o tom fyzikovi, že dokázal na existenci hmoty a pak ho venku srazil autobus. Takže přesně na to být opravdu v té hmotě a s tím rozdávat tu lásku, rozdávejme ji hlavně sobě a lidem v našem okolí, protože to je asi nejpodstatnější, až se naučíme tady to, hlavně vůči sobě samotnému, tak pak ji rozdávejme, jak se nám zlíbí. Tak, ještě tady, tohle je dlouhý, tak tohle asi nechám zase potom po pauzice nějakým způsobem asi, a je tam šoupnu teda rovnou, takže dáme takovou vyrovnávací píseň, já si tady ve svým přečtu tenhle dlouhý dotaz, uvidíme, jestli bude k vysílání a pak budeme ještě tak pokračovat. Tak, opět jsem tady. Ještě jednou zdravím veškeré posluchače Svobodného vysílače. Mám tady velice zajímavou zprávu, jak já ji přečtu. Buď zdrav, Jardo, také zdravím. Jsi příjemně poslouchatelný, děkuju. Když jsem šel asi před 3 roky Ostravou, v tu chvíli jsem zažil samovolný stav rozšířeného vědomí, můj první. Tak jsem zahlédl na ulici jednoho doktora, kterého znám nejen z ordinace. Je to fanatický havloid a ortodoxní křesťan. Když jsem se na něj pohlédl, šel asi o 30 metrů přede mnou, tak jsem viděl skřeta. Doslova jsem viděl bytost, kterou mu nejvíce připomíná Gloom, kterou mi nejvíce připomíná Gloom z Pána prstenů. Viděl jsem ho zezadu. Bylo to na podzim, zmizelo z něj oblečení a měl našedlou pokožku, řídce prorostlou chlupy, vychrtlé pokroucené tělo. Zajímavé bylo, že jsem nezůstal v šoku, ale jen jsem si suše konstatoval něco ve smyslu, že to se dalo čekat. No, to je velice zajímavý, pokračujeme. Ten člověk se velice angažuje v křesťanských aktivitách, píše na blogu i dnes články podporující stávající nelidský systém a každoročně pořádá v Ostravě na Štědrý den dopoledne setkání lidí v kostele. No jo, to je typické. Strana Temele je opravdu rafinovaná a dokáže nám do naší reality podstrčit entity, které jsou na první pohled jakoby láskyplné. Onen doktor jede na dvou frontách současně. Fronta otrockého systému a fronta scestného náboženství, to už je extraliga. Buďme ve střehu, ale ne vystíhovaní, Jirka. Naprosto souhlasím, super. Mám podobné zkušenosti taky, že opravdu člověk, když se právě dostane do rozšířeného stavu vědomí, ať už spontánně, anebo nějakou svojí činností, nebo postupem doby právě nějakou praxí, tak je schopen opravdu vnímat takovýhle entity, ať už právě vidět jakoby tu bytost toho člověka, dejme tomu, jaký ten člověk veskrze vlastně vnitřně je, i když podle mýho názoru je vlastně v každém člověku aspoň zrníčku nějakého toho eventuálně světla nebo dobra, jinak si myslím, že by nemohl být úplně jakoby zprostředkován ten život. Otázka je, co ten člověk jakoby přesně dělá, do jaké míry je vlastně člověk svobodný nebo takhle, takže můžeme vídat přesně takovýhle hodně podobné entity, ať už právě na těch lidech jakoby přicuclí, anebo takhle vlastně skrze sebe, dejme tomu třeba navnímat tu energii toho člověka a vidět vlastně toho člověka v tom smyslu toho, jaký on vlastně energeticky je. Jo. Tohle může být opravdu, že my nacítíme vlastně tu energii a ten mozek nám vlastně zprostředkuje to, co cítíme ve formě obrazu, aby se nám to vlastně co nejsnáze
mohlo vlastně zjevit, aby jsme eventuálně třeba viděli, jak s tím jakoby pracovat třeba, nebo vědět, s kým máme tu čest nějakým způsobem. V tomhle samozřejmě hodně můžou bohužel fungovat kolikrát i právě domněnky, jo, že někdo nám může prostě nakecat, že někdo je takovej a takovej. A my když tomu zase na principu víry uvěříme, tak budeme prostě neustále omílat dokola, že ten člověk je špatný, aniž bychom o něm třeba cokoliv věděli. Jo, já myslím, že zase opět typický příklad je ten Petr Chobot, na kterýho prostě je miliarda lidí, co straší, jak je prostě napojený na temno a blablabla a blablabla, a že ty jeho meditace jsou napojený na nějaký emzáky a takovýhle nesmysly. Já s tímhle prostě zkušenost nemám, jo, takže já až budu mít zkušenost nějakou, která mi potvrdí tady ty nějaký dogmata a domněnky, tak se o to samozřejmě mile rád podělím. Nicméně spíš to opravdu vnímám, že se to bohužel může i stát kolikrát, že právě skrz ty naše filtry, které jsou nám taky uměle vytvářeny, vlastně ať už záměrně, aby jsme něco neviděli, anebo jsme to viděli tak, jak se to tomu systému samozřejmě hodí, tak to může právě zkreslovat i tady to určité naciťování nebo vidění. Jo, tohle se těžko porovná, samozřejmě bych musel v tu danou chvíli být buď jakoby tam přítomný. A i já bych to měl samozřejmě skrz nějaký filtry, ale snažím se právě v tady tom být tak jako, jak bys řekl, jakoby čistý, nezaujatý, ať už ke každému, aby právě člověk to neskresloval vlastně skrze sebe, protože kolikrát se to stejně jakoby zkreslí, jo. To jsou přesně ty formy nějakého toho channelingu, kdy člověk může právě channelovat nějaký, dejme tomu i třeba čistý informace nějakým způsobem, ale furt to jde skrze toho člověka, a pokud se člověk třeba stotožňuje, ať už s tou bytostí, s kterou channeluje ve filmu, toho, že ji, ve formě toho, že ji nějakým způsobem obdivuje nebo ji jakoby podléhá tomu, že si nechává diktovat nebo takhle, tak ta bytost určitě nebude dobrá. A navíc ještě to přesně může jít skrz jeho bloky nějakým způsobem a může to právě kolikrát i uškodit. Jo? Všim jsem si bohužel nedávno právě přesně typicky, co jsem tady měl paní na terapii, tak jí bylo zprostředkovávání informace od kamarádky nevyžádané, kde to právě proudilo skrz vlastně hodně zašplněný, dalo by si říct, filtry jejího vlastního uvědomění si, jak ten svět vlastně funguje a jak je špatný a jak je hrozný a jak jsou všichni hajzlové, a právě skrz tady ten svůj zašpiněný prostě filtr, nečistý svůj vlastní vlastně přijímací kanál, sdělovala informace, které byly třeba pro tu kamarádku fakt opravdu destruktivní a hodně, hodně moc jí to ublížilo. Takže na tohle opravdu pozor, koho i ve formě přesně mě posloucháte nebo berete doslova. Takže nic z toho, co jsem dneska řekl, neberte vážně, dělejte si z toho svůj vlastní názor, porovnávejte to hlavně se svýma vlastníma poznatkama a se svýma vlastníma zkušenostmi, co vám smysl dává, co vám smysl nedává. Je to pouze můj úhel pohledu a vůbec to bych si nedovolil nikdy říct, jako že to tak je prostě prakticky nebo fakticky. Je to jenom to, co jsem momentálně třeba zažil a jak to vnímám jakoby já. Jo, že z pozice vlastně těch inkarnací opravdu nepochybuju úplně ani snad setinkou buňky nějakého svého části těla nebo vědomí nebo tak, že by opravdu jsme byli přesně tím, jak nám tady servíruje ten systém. Jsme bytosti, který v podstatě my sami ani nemáme vůbec tušení a vůbec, tušení možná jo, ale rozumový pojetí toho, čeho všeho jsme jako jednotlivý bytosti potažmo vůbec jako ten celek tady toho živého organismu na té planetě ve formě toho lidského zastoupení opravdu schopný. My jsme opravdu tvůrci toho všeho, co to tady kolem nás vlastně je. Zároveň jsem bohužel přesně i tvůrci toho, na co tady vlastně všichni všechno nadáváme a schazujeme. Jakože támhle ten za to může a až támhle toho si sedíme a až támhle ten pochopí a až támhle ten se osvítí, až támhle ten se probudí, že to tady bude fajn. Je to jenom o práci nás samých na sobě, protože my jsme projektanti a tvůrci toho světa, v kterém žijeme, a právě skrze ty naše zanesené, zabordelené části našeho podvědomí se právě manifestuje do toho světa to, co máme my sami v sobě, aby jsme se toho všimli, aby jsme to byli vědomi si toho právě, v jakém stavu se nacházíme. Takže až budeme zase nadávat na tamtoho politika, nebo na támhle toho ilumináta, nebo na támhle toho emzáka, že je takový a takový, tak si uvědomíme, že pouze my svým vnitřním stavem dovolujeme tomu, aby se toto tady vlastně v této realitě zhmotňovalo a tvořilo skrze nás. Jo, to je přesně ten princip právě, ať už těch iluminátů nebo tady těch hajzlíků, samozvaných vládců tady, který vlastně využívají ten tvořivý potenciál nás jako bytostí a vlastně skrze právě média, skrze nějaký různý manipulace a principy víry vlastně umožňují to, že vlastně si tvoří ten svět podle toho, který jim vyhovuje. Jo, přesně skrze nás.
napumpovat do nás největší strach, napumpovat do nás vlastně principy toho, aby jsme někoho uctívali a odevzdávali svou svobodnou vůli do rukou někoho, kdo se jako tady povyšuje a myslí si o sobě, že je nějaká elita, ale je to princip toho, že oni sami, tady ty bytosti, kterými my dovolujeme vlastně skrze nás tady bejt, aby nám ukázali, co je v nás špatné a co nemáme zpracované, tak vlastně vytváří dojem toho, že vytvoří vlastně problém, skrze nás ho zrealizují v podstatě a pak se samozřejmě na tom nějakým způsobem dlabou a parazitují. Určitě k úrovni vlastně tady toho pochopení, abych z toho nepadal do nějakých depek nebo depresí nebo něčeho takového, anebo nebyl takový ten radikál, což vám snad doufám v nějaký určitý části za sebou, to, že jsem tady lítal po demonstracích a nejradši bych tady oběsil všechny tyhle bůh ví koho, tak je princip toho, že i oni jsou samozřejmě v nějaké své roli a dejme tomu, že třeba inkarnačně na nějaký úrovni třeba vyspělosti té duše můžou být třeba opravdu dál, ještě dalo by se jít třeba než my, v tom, že opravdu na sebe třeba vzali teď roli toho padoucha, že teď právě nám budou zprostředkovávat to, aby my jsme vlastně mohli pochopit. Jo, takže i na této úrovni můžeme být vděční za to, že na sebe tuhle roli berou, nicméně dodržujeme pravidla hry a to znamená, že prostě v danou chvíli je to eventuálně můj soupeř a já skrze sebe můžu dělat co nejvíc pro to, aby vlastně už nám tady nevládli a to je jediný princip toho, že my si přestaneme nechat vládnout tím, že jim to budeme umožňovat. Vezmeme si zpátky svoji svobodnou vůli, řekneme jim, ať si svý pravidla strčej bůh ví kam. Ale samozřejmě jenom ty umělý, jo. Některé věci, jako je gravitace, a tady to zatím doporučuji dodržovat, pokud nemáte nějaký vlastní zkušenosti ohledně levitace a takhle. To mi teda chybí jako zážitek, to ještě jsem se teda taky daleko nedostal, že bych se nebo teleportoval třeba někam. Se mi hodně líbí tady ty věci, nebo abyste nespadli, omlouvám se třeba jako Ivetka a neměli jste tady za to, že Obama je skvělý a až tady prostě všichni pochopíme, že každý kouzelník, který tam umí nechat zmizet růže, vlastně ten osvícenec, který nám ukazuje ty možnosti naše. I když, co my víme, takový Copperfield by mě fakt zajímal, co z toho opravdu umí, co z toho jsou triky a jak jsou na tom lidi, protože věřím, že opravdu někde v nějakých zapadlých koutech planety, anebo naopak možná tady nějaký náš úplně co nejvíc nenápadný schválně soused třeba umí věci, o kterých se nám ani v životě nezdálo. Když to dokážou například termiti se teleportovat, tak proč bychom to nezmákli oni? Myslím, že to je po vlastně na nějakých postupných odbourávání právě určitých dogmat toho, co možný je a není. A tím si vlastně umožníme skrze právě sebe opět vlastně zpřístupnit ty naše přirozené schopnosti. Protože věřím tomu, že každý jsme tady jako jednotlivá bytost, ať už právě jako celek schopný úplně naprosto neuvěřitelných věcí. Ale neuvěřitelných ve slovo smyslu, že nám bylo vtvrzeno, vtlučeno, vštípeno do hlavy a do bohužel morku kostí a do posledních energetických částí buněk to, že to prostě možný není, že se o tom prostě nedebatuje vůbec, že dogmaticky je prostě tak, že to možné není a naschle bez jakýkoliv debaty, zkoumání, bádání, to prostě všechno zpochybnit a tím právě zajistit třeba těm entitkám nebo elitkám, aby si to tady furt šéfovali takhle dál. Já děkuji, tady Krištof mě pochválil, takže nyní jsem se posunul v úrovni vědomí na level guru sám sebe, protože pokud mě pochválí takhle můj kolega, tak si myslím, že jsem nejlepší na celém vysílači a už nikoho jiného neposlouchejte. Omlouvám se, tohle by byla třeba typická reakce nějakého opravdu silně zaměřeného egoisty a doporučuji třeba s duchovní pýchou opravdu pracovat a dát si na něj bacha, protože mě to nabilo tolikrát zobák. Já naštěstí, co mám trošku daný malinko i jakoby numerologicky třeba nebo vůbec nějakým svým životem nebo co jsem dříve páchal a takhle, tak mám takový zabezpečující mechanismus a děkuju doslova opravdu Bohu asi za tady ten v uvozovkách dar, že většinou vždycky dostanu facku právě ať zleva nebo zprava. Jo, když se hodně posunu třeba, že bych o sobě pochyboval nějakým způsobem nebo sám sebe podceňoval nebo tady to vždycky dostanu facáka, abych se jakoby vrátil do toho prostředka a když naopak si třeba už o sobě zase jako myslím, že už jsem dosáhl jistých kvalit nebo něčeho podobného, tak zase dostanu facáka z druhé strany, jako hele, upokorní se kamaráde. Jo, a takhle vlastně běhám tím životem vlastně mezi takovýhlema naštěstí vytyčenýma mantinelama a jenom mě to vlastně pinká zleva doprava, ale furt mě to naštěstí drží právě v rámci nějaký únosnosti, doufám, v tom životě jako takovém, abych nějakým způsobem mohl tady pracovat a existovat.
Mám tady poznámečku takovou, opravdu jsem si všiml, že jsem si tady udělal asi 20 bodů a aniž bych se na jedinej podíval, jak už jsem vlastně všechny v podstatě vyjmenoval, krátce jsem si to tady vyškrtal. Mám tady akorát hřích jako sebevraždu, což se mi moc líbilo, když se vlastně tvořila, dejme tomu, ta Bible už dneska zmiňovaná, který já se třeba určitě zatím vyhnu, ale nevím, třeba si k tomu někdy dostanu, tak bylo úplně krásně ukázáno vlastně, jak se některé věci nehodily a jak se jakoby postupně vyškrtávaly. Já zcela nepochybuji o tom, že v nějakých prapůvodních textech, i těch třeba těch křesťanských a už i těch třeba dogmatických, který už měli za účel právě zotročovat v podstatě lidi a brát jim tu svobodu a tu svobodnou vůli, tak třeba byly opravdu nějaký zmínky o právě inkarnaci a vím, že jich, nebo nepochybuji o tom, že jich tam bylo obrovitánský množství. Nicméně se to právě nehodilo, si myslím, z velké části. Takže se tohle vyškrtalo a právě tam se moc líbí, že tam prý údajně byla ta pasáž o těch sebevraždách. A když jim vlastně lidem byl předkloněn vlastně zneužití vůbec jakoby toho principu toho Ježíše a takhle a bylo to prostě braná jako věc, hele, na tom by se to mohlo dobře postavit a určitě to dalo spousty práce, jako takovýhle sofistikovaný systém manipulace vymyslet, to jako opravdu před těma temnýma v úvozovkách velice smekám, protože to muselo teda fakt dát jakoby zabrat, vykoumat tady to. Jediné, co v podstatě nechápu, je, jakým způsobem jim za to jakoby stálo takhle sami sebe vlastně stáhnout, protože to museli být asi taky hodně vyspělý bytosti, protože nepochybuji o tom, že z téhle úrovně si uvědomovali, co je čeká. Takže nevím, co je k tomu vedlo, jestli opravdu nějaký fakt posednutí nebo nějaký, jak se říká, impuls světla, tak v určitou dobu přiběhl impuls tmy. A takhle nás tady globálně posed nějakým způsobem a zprostředkoval tady to. Tak se mi tam líbil vlastně ten princip té mučednické smrti. Právě když, jakoby, dejme tomu, vyšel třeba na zkoušku nějaký vydání té Bible, teď zkusíme level 1, vyslali to do světa, teď se bude kázat tohle, teď se to začalo šířit a pozorovalo se, jestli to funguje na ty ovce, ale nefunguje to moc tamhle tohle, tak přitvrdíme, tady to jim zakážeme, tohle jim doporučíme, tohle jim přikážeme ideálně, protože tam to není moc, dokonce je to o přikázání, že jo, tam je to jasný, co člověk má a nemá dělat. A tam prý vůbec nebylo změněno právě nic o tom, že by sebevražda byla hřích. Já to samozřejmě beru, že to není úplně dobrý nápad, tuhle inkarnaci jakoby opouštět tím, že si sáhnu na svůj vlastní život, protože si myslím, že to je hodně znevážení právě toho vůbec celého toho daru, jako takový. Takže tohle nedoporučuju rozhodně, i když opravdu jsou výjimečný případy, kdy jsem ochoten pochopit ten odchod. Opravdu jo, mám s tím vlastní zkušenosti ohledně nějakých myšlenek nutkavých, kolikrát ne, hlavně ani svých, že by tady člověk třeba to měl ukončit, nebo se chovat nějakým určitým způsobem, kdy už se opravdu dá bez debat vlastně bavit o posednutí jako takovým, kdy opravdu člověk není už vůbec při svých smyslech a opravdu přestává být, jak by se dalo říct, člověkem. Tak tam se mi líbilo to pojetí, že když to nebylo původně zaneseno jako nějaký hřích, tak ty lidi si vlastně z toho Ježíše brali až takový případ, jakoby příklad, že následovali právě tu jeho mrčednickou smrt a opravdu tady masově připáchali právě sebevraždy a čím líp se jakoby umučili a obětovali právě prospěch toho lidstva, tak jim docházely ty ovečky, až to tam museli šoupnout, takže tohle se úplně nedělá. Takže pak pofrčíte zase do toho pekla. To peklo, to je úplně super motivace. Opravdu, že jo. Peklo nebo nebe, to mě moc baví. Pak tady mám ještě. Tak, co se týče egregoru jako takového, nepochybně existuje egregor svobodného vysílače, který je vytvořen energií posluchačů. Doposud jsem se setkal jen s názorem, že egregor je něco jakoby nežádoucího. Je tedy egregor nějaký zhluk energie, který je vytvořen mentálním a duševním záměrem bytosti, které se shodují na společné myšlence? Myslím, že existuje egregor chovatelů akvarijních rybiček a sběračů fajglů na refíži. Jak to cítíš ty? Teda, Jirko, smekám, to jsou úplně parádní postřehy. Já s tím v podstatě souhlasím, jo. Tady k tomu není téměř co dodat. Opravdu egregor vytvoří fakt jenom přesně sběrači vajglů nebo akvarijní rybičky, určitě. Otázka je, jakým principem je vlastně, jakou kvalitou energie, jakým záměrem je ten egregor vůbec jako takovej vlastně, dal by se říct, napuštěn, ne, ale čím je vlastně tvořen, jakou energií a jakou, pokud on vlastně pak třeba nabývá svého vlastního vědomí, co pak pofrčí zpátky. Já doporučuju se egregorům prostě vyhybat, jo, protože myslím, že úplně skvělý, než aby jsme nějaký egregory posilovali a posouvali a zbošťovali si, protože oni pak kolikrát ten egregor přesně ve formě toho křesťanství se začne vlastně chovat jako nějaký ten bůh a aby získal ty své ovečky, tak samozřejmě může zpětně
jakoby zaháčkovat nebo způsobit právě těm lidem nebo poskytnout nějakou formu eventuálně, ať už třeba moci, anebo nějakého ve formě třeba nějakého uzdravení nebo takhle, protože pro ně jakoby tady jednomu člověku je zprostředkovat to, že ho postaví z vozejčku, se vyplatí v rámci toho, že dalších tisíc lidí si z toho sednou na zadek a budou toho uctívat taky. Takže já bych spíš byl, aby se pracovalo na rozpuštění všech egregorů, že by to bylo třeba mnohem tvořivější. Ale rozumím tomu, že dejme tomu v tom pojetí té duality, tak určitě jsou egregory, které můžou být dobrý, jo, nějakým způsobem. Ale i tak bych je prostě neposiloval, protože nějakým způsobem víme prd, kdo se na něj napojí, dokáže to eventuálně hacknout a zneužít, ať už tu energii z toho právě, nebo tak. Opravdu se snažme nic si právě nezbušťovat, nic jakoby neuctívat nějakým způsobem, vědomě si neprocházet žádnýma zasvěcením, mám prosím vás tam něco podobného. Je to futable, řeším to poměrně často třeba u lidí, co sem přijíždějí, že právě jakoby odháčkovávám nebo odstřihávám od tady těch různých egregorů a hajzlíků a opravdu je to docela humáč. Jo. Potom to opravdu fakt fyzicky prostě vidět, jak se říká, na vlastní ať už oči, anebo na vlastní třetí oko. Ideálně, když se to třeba propojí, protože já třeba při těch očistách vidím vlastně, jak skrz zavřené oči, kdy vidím třeba nějakou, jako začnu vidět něco vysloveně jakoby fyzicky a při otevření očí to vidím třeba pořád, jo, nebo se mi to různě proměňuje, že třeba mám oči jenom vlastně přivřený a ono se to jakoby doplňuje navzájem ten zrak, což je velice zajímavý. A opravdu, když někdo napojen na nějaký takovýhle silný egregor, ať už je třeba křesťanský, nebo co jsem třeba dělal někoho, kdo byl vysloveně u zednářů nebo takhle, tak je to kolikrát zprostředkováno skrz právě nějakého opravdu hajzlíka, který na nás visí. A jsou to fakt takový hnusný bytosti, takový odporný, který nějakým způsobem odčerpávají třeba z toho člověka tu energii, jelikož ten egregor má třeba vibraci takovou, že třeba se na nás nedokáže jakoby připíchnout přímo, tak má vlastně nějaký jakoby prostředníky, jo, přesně jak ve formě té sekty, tady taky nechodí do každého kostela přímo ten papež, ale má nějaký svý pod sebou, který vlastně stahují tu energii z těch lidí a on ji zase posílá nějakému svýmu šéfovi a ten už to posílá do té jemnohmotné sféry, ale to vlastně stoupá nahoru. A opravdu u každý té sekty, když jsem se jakoby, ať už je jakákoliv, opravdu i nějaká obrovská organizace, kolikrát schovaná i za to nejkrásnější světlo, za ty nejlíbivější slova a nejrůžovější andílky a buchví co, tak čím jdete vlastně v tom pyramidálním uskupení vlastně té sekty vejš, tím to prostě víc smrdí, smrdí, smrdí. A když už se dostáváte jakoby hodně nahoru v tom uspořádání k těm opravdu řídícím jednotkám, které rozhodně nejsou pozemského typu, tak opravdu tam už to je hodně drsný a hodně hnusný, tam už je to fakt fuj, jo, a právě čím sofistikovanější způsob té manipulace, tím se to víc schovává právě za to světlo. Tam se mi právě typicky líbí, přesně jak to zmiňoval Krištof, že je rozdíl mezi tím satanismem, v kterým tady prostě bez pochyby všichni žijeme, to se stačí rozlínout kolem sebe. A tím luciferiánstvím, kdy vlastně v podstatě ta samá forma energie na sebe vlastně vezme tu masku toho světla, která je ale opravdu hmatatelně opravdu taková fakt sliská, vlezlá, jo, je to jako když vám někdo prostě extrémně leze do zadku a vy přitom víte, že vás nesnáší, jo, ale přitom se na vás úplně culí, ale tak jako uměle, že byste mu dal kolikrát facku, ať je radši autentický. Tak hodně podobný druh energie jakoby je cítit právě, ať už z těch lidí, anebo právě z těch vyšších vrstev, kde už teda potom odpadají ty slupky té umělosti, jakoby, a v těch vyšších sférách, nebo v tom rozšířenějším z toho vědomí už je opravdu hmatatelný ten hnus, jo, a to je fakt to něco tak odporného, to prostě smrdí, okamžitě se vám z toho chce prostě zvracet, je to fakt úplně odporný, na co je tohle nachytaný a co vůbec lidi vlastně podporují svým vlastním vědomím a svou vlastní vírou v to, že to může být super. Jo. A čím právě jemnější je ta manipulace, čím více doslovaný za to hezký, tak je to právě vždycky obsažený skrz princip nějaký určitý pravdy eventuálně nebo nějakého mechanismu, který třeba funguje, protože vždycky musíte někomu nabídnout něco, co bude nějakým způsobem fungovat, protože jinak vám na to nikdo neskočí. Jo. To je jako kdybyste šli na ryby a rovnou byste, já nevím, chytali rozhavenou pánvičkou ty ryby, prostě ta ryba vám na to nevleze. Musíte dát návnadičku ve formě toho, že nabídnete nějaký uzdravení nebo nějaký finanční obnos, nebo že se vám bude v životě lépe dařit, takhle pěkně nalákáte rybičky a už taháte a už je baštíte a ještě vám za to rybičky ještě před pánvičkou děkujou. Pak už jim to teda dochází, když už je klepáte po palici a pitváte, že to asi nebylo úplně super. Problém je v tom, že kolikrát lidi právě se zase opět s těma svýma starostma obracejí zase na ten egregor nebo na toho svého guru a hele, mě se tak přestalo dařit, no to musíš víc posílat energie a víc být věrnej a víc tady to. A jo, a o to víc jste na tom pak v háji a pak opravdu, když narazíte na lidi přesně ty fanatický křesťané nebo tohle, to už je něco prostě naprosto šílenýho, kde už nějaká komunikace je opravdu úplně na budu mrazu.
A tam už opravdu je lepší asi dát ruce pryč a prostě to úplně nechat být, pokud se nestřetnete s tím člověkem, že přijde třeba osobně. Což já třeba neuvěřitelně smekám před pánem například, kterýho jsem tady měl a opravdu 15 let, opravdu denodenně jel nějaký toho Hare Krishnu nebo tady to. Úplně ten samý princip, opravdu dole lidi prostě super, jo, opravdu usměvaví, tančí, baví se nějakým způsobem, snaží se žít třeba zdravým životním způsobem, dejme tomu se nějakým způsobem třeba modlit, ale tady už začíná být třeba ta chybička, v jakým způsobem u těch kršnů to třeba bylo. Jo, pokud nikdo nesmí jíst maso, už je to příkaz, jo, jak já vím, že prostě někomu, že každému to jízení toho masa nemusí sedět, takže u někoho to může opravdu vyvolat i třeba zdravotní problémy, i když z velké části opravdu doporučuju to maso nejíst, myslím, že je jenom málo z nás, který by to z toho vyslovně nevydrželo a naopak jim třeba nebylo líp. Ale tohle třeba funguje skvěle, což už jenom z principu toho začne fungovat, že těm lidem je líp, protože se jim zakáže maso, takže jim se zlepšuje život, jak se zpívá, nějaká komunita lidí, kde prostě se mají dobře, jo, nějaký meditace a tady to, takže super. Nicméně už tam je háček, jo, aby to fungovalo a to je ve formě toho, že třeba sex jako takový v páru, ta nejposvátnější věc, s který jsme se tady všichni ocitli, co nám zprostředkovalo vůbec to, aby jsme do té hmoty mohli vlastně vzniknout tím neskutečným a úžasným věcem, jako je ten moment toho stvoření a vůbec propojení těch lidí skrz to srdce ideálně, prostě z toho početí z té lásky. Tak tohle se prostě jako zavrhne a řekne se, že jako jenom dvakrát do roka. Ten člověk, který nepraktikuje nějakým způsobem, ať už dejme tomu třeba to sebeukájení, anebo ten sexuální vztah jako takový, tak akumuluje obrovské množství energie právě, což je vysvětlení třeba, co jsem hodně nechápal, proč takový ty probuzený lidi, jako byli třeba Bill Hicks a takovýhle, ať už pojmu třeba, vynechám to, jestli byli za sebe vražděni nebo zemřeni, že třeba umírají a poměrně třeba mladí, jak je to možný? Protože třeba se jim zpřístupnějí určitý úrovně vlastně toho, co by nějakým způsobem mohli dělat. Oni na sobě třeba pracují, ale ne na formě té praxe a potom nepracují vlastně z té energie, na kterou se eventuálně napojují nebo na kterou jsou vlastně nově naučeni, skrz kterou jsou třeba vlastně průchozí právě. A to se jim tam vlastně hromadí a bují a pak je to třeba ve formě ať už právě těch rakovin, třeba prostaty a tohle. Takže z tady toho úhlu pohledu je opravdu důležitý na sobě pracovat právě prakticky, pracovat s tou energií, aby byla průtočná, aby nějakým způsobem opravdu jsme ji v sobě někde nezadržovali. Hodně se taky pamatuju z začátku, hodně jsem byl na tom, že když jsem rozvíjel třeba ty čakry, tak hodně u té srdečí, na kterou jsem hodně lpěl, nebo hodně jsem se na ní zaměřoval, tak jsem měl tendenci jakoby v tom krásném stavu, kdy jsem třeba byl opravdu, se rozšířilo to srdce nebo to vědomí, se jakoby udržovat, že jsem vlastně měl strach, že o ten stav přijdu, takže jsem se jako snažil tu energii tam jakoby dusit nebo ji tam jako zavřít, zakonzervovat se v tom stavu toho rozšířeného vědomí, což je vlastně ta jediná věc, která způsobila to, že ten stav přešel jako nějakým způsobem. Jo. Tam to musí být neustále vlastně průchozí právě nějakým způsobem. Takže na této pozor, opravdu praxe, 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 ale vůbec nevím, proč jsem utek až k tomuhle, když jsem se trošku zasek. Jak bychom tady ještě pokračovali, Jirka? Jak nazveš společnou energii posluchačů svobodného vysílače? Můžeme vymyslet nový pozitivní termín. Třeba můžeš vyhlásit soutěž na toto téma. Název společné konstruktivní energie, která je pozitivní a je opakem egregoru. Já si myslím, že tohle je opravdu hra, s kterou bychom si vůbec, ale vůbec hrát neměli, i když by to bylo třeba opravdu smýšleno v dobrém. Protože tohle je třeba opravdu princip tvoření takzvaných elementálů, což jsou vlastně bytosti, které může třeba vytvořit člověk jako jedinec ve formě nějaký magie. A může třeba někomu takhle sice i pomoci, ale vždycky ten egregor nebo jakákoliv vlastně tady ten zvuk té energie, i když je dobrý, tak ke svý vlastní vlastně, k svému vlastnímu k své vlastní existenci právě potřebuje tu energii jako takovou, kterou primárně čerpá z těch lidí jako takových. Takže už tím sám o sobě se vlastně stává destruktivním v podstatě. A proto vlastně z hluky nějakých těch energií v podstatě nemůžu ani já za sebe brát jako něco dobrýho. Jo, furt to potřebuje energie a ono se tohle nebude napájet samostatně z té energie vlastně z toho, nejme tomu z toho absolutna, jo, od toho Boha nebo takhle, protože to je něco uměle vytvořeného za nějakým účelem, což je vlastně sofistikace toho, proč se vlastně můžou nějakým způsobem využívat v neprospěch nějakých lidí nebo takhle, jo, protože mu přesně nevíme, kdo to hekne nebo tohle. Já bych doporučoval prostě na tohle se nenapojovat, být opravdu v tomhle individuální a vystačit si opravdu sám se sebou nebo s nějakým
skrz nějaký posun svého vlastního vědomí v té cestě, skrz nějakou komunikaci, ať už právě s těma přírodníma bytostma, anebo jo, nevyset, ani přesně, ani na tom svobodném vysílači jako takovém. Opravdu jsem součástí toho projektu, takže to nemůžu nějakým způsobem znevažovat nebo tak. Ale i na tohle být opatrný. Opravdu jsou lidi, kteří jsou na svobodném vysílači vysloveně závislí, jo, kteří si prostě neumí představit, že by ho tejde neposlouchali. Na tohle taky pozor. Jo. Je to opravdu jenom forma určitýho zprostředkování možnosti k tomu, jak třeba lépe konat ve svém vlastním životě. Pouze zdroj informací a eventuálně inspirací. Ale ne, aby jsme to měli zase ten vysílač jako toho guru a to je to samý. Samozřejmě, kdyby jsme to rozlišovali a brali ten egregor jakoby toho svobodního vysílače, tak samozřejmě je pozitivní, ano, protože je z velké části vlastně čerpán těch informací těch posluchačů a hlavně je tam podstatný ten záměr vlastně toho probuzení jako takovýho. Ale myslím si, že jakákoliv forma vlastně vytváří nějakých egregorů nebo takhle paradoxně vlastně brzdí to probuzení jako takový. Jo, odstřihněme se od všeho možného a důvěřujeme prostě v podstatě sami sobě a uvědomění to, že vlastně každý opravdu jsme součástí toho absolutna. Pouze záleží, skrz který filtry jsme na něj v podstatě jakoby napojeni. Ano, ono to jde opravdu jakoby kaskádovitě nahoru, vždycky to akorát záleží, skrz kolik vlastně takových těch bytostí různých jsme vlastně opravdu v čistém souladu s tím absolutním jako takovým. Tak, ještě ten je. To je o pojmech, ale ten zhluk energie existuje, ať chceme nebo ne, tak potom nepoužíváme ani pojem egregor. To je jenom vlastně pojem egregor je, aby, a jsem za něj rád, protože si myslím, že je všeobecně docela rozšířený v tom, že se na něm shodneme. Spousta věcí je v dnešní době problém, že hodně lidí nazývá stejnou věc prostě jiným názvoslovím. A máme v tom paradoxně hrozný bordel. Mě třeba, když jsem se nějakým způsobem vyvíjel, nebo neustále samozřejmě vyvíjím, tak jsem třeba nerozuměl vůbec výkladu určitý, ať už prezentace v nějaký přednášce nebo nějakému vysílání nebo takhle, protože tam byl polsky použitý termín, který jsem neznal a vůbec jsem si ho neuměl jakoby zařadit, co tím člověk vlastně myslí. A když jsem zjistil, že to je vlastně úplně to samé slovo, nebo ten samý význam, akorát pojmenovaný jiným slovem, tak mě to neuvěřitelně ulehčilo. Takže ten egregor jako takový spíš vnímám jako pojmenování právě toho zhluku. A pak už bychom v rozhodování těch polarit dobrý nebo zlý mohli eventuálně rozlišovat v tom, jestli je přínosem nebo není přínosem. Říkám, je to osobně můj názor. Já jsem spíš proto prostě neposilujeme žádný tyhle zhluky energií. Snažíme se opravdu tvořit skrze sami a skrz tu svobodu. Ono to jako vypadá furt ty tendence, že k něčemu musíme patřit, že něco jakoby musíme sjednocovat nebo takhle. Samozřejmě tomu rozumím, když je to v tom čistým slova smyslu, ale bohužel nemůžu říct čistým svědomím, že něco podobného znám, proto se vlastně paradoxně snažíme právě s kolegama, nebo jsme založili s kolegama právě tu i když nenávidím to slovo, tu náboženskou organizaci, právě to praslovanství, aby jsme to mohli sjednotit právě skrz ty principy a cnosti té svobody, aby tam nebyly žádný zákazy, žádný příkazy, pouze doporučení, nebyly tam podmínky žádného přijetí ani vystoupení, nebyly tam prostě nic, v podstatě celé to praslovanství, co jsme založili s kolegama, funguje jenom proto, aby se mohly šířit právě energie vlastně, nebo ne energie, ale aby se mohly šířit vlastně ty informace právě který takhle podáváme svobodným vysílačem s formou toho, aby byli uznaný pod nějaký subjekt, který by jako by zavřel hubu tomu systému, jo? Aby prostě neřekli tamhle bar na nějakých kluků si prostě něco vymyslel, že to s kým doháje, ale když půjdeme tady oficiálně jako uznaná náboženská společnost dle platných zákonů a norem toho systému, tak my vlastně můžeme využít tady tu jakoby skulinku, protože u těch náboženství, jak je to hodně populární, protože to hodně lidí debilní právě, tak je to hodně otevřený v tom, aby si to založil každý druhý, tak využít toho a právě za principu tady toho tam vlastně vrazit klín a zevnitř vlastně ten systém pozvolna rozkládat, ale právě tou svobodou, a ne navázáním na nějaký egregor nebo takhle. Takže určitě se u nás nedočkáte nějakého zasvěcení nebo toho, že by byl vůbec nějaký jednotlivý subjekt, ke kterému by se prostě člověk měl nějakým způsobem modlit nebo k němu zhlížet, nebo nedej bože k nám jako k jednotlivcům, nebo jako dejme tomu k té radě jakoby starších těch zakládajících členů, to určitě ne. Jo, všichni jsme si tam prostě všichni rovni, jenom s tím, že my samostatně jakoby mezi právě těma čtyřma zakládajícíma jakoby osobnostma jednotlivýma si můžeme právě sichrovat to, aby nikdo z nás právě nějakým způsobem, nedej bože do budoucna, nikam právě nesklous a
anebo jakoby neškobrtnul na té cestě a právě neupřel se k tomu nějakým způsobem být třeba jako zbošťován nebo vyzdvihován, nebo si myslí, že je něco víc než ty ostatní. Takže na tohle bude určitě ještě rozsáhlej samostatný pořad. Myslím, že v brzký budoucnosti se ho dočkáte, takže téma praslovanství sledujte. Bude to určitě, jsou v přípravě i webové stránky a tady to máme jednotlivý takzvaně trošku jakoby rozdělený role v tom, jo, jsem tam právě já jako zakládající člen společně s Krištofem, jako zakládajícím členem společně s Ondrou Brožem, společně ještě s Mírou Šmitem, takže vlastně každý, i myslím, že živlově to prostě parádně zapadlo do ty čtyři živlů, myslím, že i každý jsme se v tom trošku jakoby našli, čím by jsme mohli osobně být právě přínosem, takže tam bude mít trošku svoji jakoby sofistikovanou roli v tady tom a věřím, že to prostě bude dobrý a snad se nám zadaří sehnat těch momentálně asi 400 podpisů k tomu, aby to mohlo být oficiálněný. A je to právě to zvláštní, to proti čemu vlastně celý svobodný vysílač se vlastně snaží ne bojovat, to by bylo blbý, ale na co spíš jakoby upozorňovat, tak my vlastně díky tomu, tím, že to otočíme vlastně do té druhé polarity, tak ten samý princip použijeme vlastně k destrukci toho samotného, o čem tady mluvíme, jak to všichni nemusíme, což jsou právě ty nějaké organizace různý náboženský a takhle, protože vždycky tam je primární ten záměr samozřejmě jako takovej. Takže to snad by možná k těm egregorům jako takovém mohlo nějakým způsobem stačit snad. Takže ještě možná k těm sebevraždám mě třeba napadlo to, že je zajímavý, že spousta lidí si právě neumí představit to, jak ten život jakoby skončit nebo proč ho skončit, ale třeba princip opravdu mýho kamaráda, kdy je jedna bytost, zažívá určitý problémy a třeba se svěří opravdu každému kamarádovi, ale s jednou určitou věcí. Jo. Málo kdo toho člověka zná jako osobnost v celku. Jo. Dejme tomu v práci, víme, že dotyčný člověk má problémy s manželkou, protože tam se vypovídá, to je ta moje kráva a ona tohle. Jo. Doma manželka ví, že má člověk problémy v práci, protože ten šéf tady to, jeho nejlepší kamarád v hospodě ví, že má problémy, já nevím, tamhle s tím prostě, že bude sedět, jo, a ty to neřekne ani v práci, ani doma, protože tam má problém. Druhý jeho nejlepší kamarád v druhý hospodě zase o něm ví, že má prostě tohle. Jeho lékař osobní ví ten problém, že třeba má nemocný játra, že tady dlouho nebude, nebo že nedej bože mu našli rakovinu, nebo tady to. A takže hodně lidí jakoby vždycky vidí ten jeden problém. On je blbec, jeho podvedla stará, tak si to hodil, to je magor. Nebo ty byl nemocný, s kým se mohlo něco dělat, ale málo kdo vidí pak tyhle všechny prostě věci, když se spojí v jedno. A potom žít jakoby s kombinací tady těch všech problémů. Samozřejmě to nejsou náhody, ten člověk si je vytvořil v životě sám a sloužili k tomu, aby se vlastně primárně nějakým způsobem probudil a začal na sobě pracovat. Pokud je ale člověk opravdu až tak tvrdohlavý, že se nad tímhle nezamyslí a nezačne nějakým způsobem na sobě pracovat, protože to je hodně zjednodušeně řečeno, by se ho říct, že tohle je právě ten nátlak té duše vlastně, která říká, že něco není v pořádku. Nežiješ podle toho, jak sám by si vlastně žít chtěl, nebo jak jsi vlastně vybral a jdeš vlastně mimo ten princip toho přirozeného vývoje a je potřeba tě nasměrovat zpátky. Jenže pokud my neslyšíme tu jemnou nianci ve formě té intuice, že tady to asi úplně není v pořádku, nebo neslyšíme pak tu tvrdší nianci z toho, že se nám rozpadá ten vztah, nebo prostě něco podobného, nebo potom neslyšíme ještě ty tvrdší, že opravdu přijde nějaký zdravotní diskomfort, kdy opravdu jsme v nějakých depresích, nebo opravdu si vyvoláme v podstatě nějakou nemoc, nebo tady to a furt to jakoby přelížíme a furt žijeme dosavadním způsobem, tak prostě potom už buď je to samo, jo, že ten člověk zemře tak jako tak a opustí to, nebo už to neunese a skončí to tady sám. Ale myslím si, že to bylo taky někde krásně řečeno, že vlastně ukončit ten život předčasně, jako kdybyste opravdu jeli, já nevím, z Ostravy do Prahy vlakem, to je ta vaše inkarnace, vy do té Prahy musíte prostě dojet, ať se vám to líbí nebo ne, protože abyste si to i naplánovali a vy prostě v půlce trati vystoupíte a vlak si necháte ujet, jako stejně do toho musíte dojít, do toho bodu, akorát jste si to akorát stížili, že budete po svých, takže si dostřihnete další inkarnaci trošku jako ze spoda. A třeba s čím nerezonuju, například třeba s Mírou Zelenkou, který vlastně říká, že po té smrti vlastně zůstává to vědomí vlastně v té situaci, v které opouští to tělo, že vlastně když umřeme, tak zůstáváme v těch depresích. S tím já nerezonuju. Já si myslím z toho, co jsem zažil, že opravdu, když ten člověk jakoby opustí to tělo, tak i hned se mu dostává jakoby toho nadhledu a spíš se tak jakoby plácne po čele úplně. Já blbec, co jsem to, jo, protože v tu chvíli podle mě opravdu se jako vybavuje ty souvislosti, že se odstíňuje právě jakoby ten princip toho zapomenutí, když se sem do té inkarnace právě třeba rodíme.
ale je tam určitý jakoby, určitý, dejme tomu, nechci říct trest, ale prostě není nám umožněno se vlastně potom inkarnovat, jako do čeho bychom si úplně vybrali, protože i my sami, jako ta duše, říkneme, ty brďo, to jsem posral. No jo, já vím, no tak já si to dám teda fakt těžší, protože jinak mi to asi fakt nedojde, jako jo, a zase si to střihnem znova třeba. A skrz to zase, jakoby v úvozovkách těžší, můžeme být opět silnější a silnější a vlastně se neustále posouvat nějakým způsobem. Pardon. Tak já myslím, že dneska máme téměř vyčerpáno. Děkuju za dotazy, bylo jich opravdu hodně a byly velice zajímavý, tak snad jsem zodpověděl nějakým rozumným způsobem. Já musím upřímně uznat, že většinou, když mám takhle své pořady, tak si vlastně ani nepamatuju, co jsem před pár minutama říkal, tak doufám, že to mělo nějakou hlavu a patu, že jsem vám spíš nezamotal smýšlení nebo jsem vám ho nějak nezauzloval, ale naopak jste dostali nějaké odpovědi, snad nějaké otázky, které vás popřípadě zajímaly. Já moc krát děkuju za vaši pozornost, budu se opět těšit na další vysílání, tuším, že opět se takhle osobně setkáme bez hosta první, protože to se mi nepodařilo teda sehnat hosta na nový rok. Já mám tu výhodu, že mám vždycky Silvestra pracovního, tudíž nebudu indisponován nějakým alkoholovým opojením, ani to v plánu nemám. Takže určitě nějakým způsobem se opět setkáme. Mám připraveného tady už kolegu Vítka z Tapin Rádia, takže budu předávat vysílání. Tak se mějte krásně. Já se za sebe loučím ze studia Poděbrady, děkuji vám všem za pozornost, budu si žít na příští vysílání a mějte se krásně.